Já vás vítám na letošní, teda míněno, pokud jde o školní rok, letošním prvním kulatém stole z Kafa Edwin. Zajisté se zaznamenali jednak změnu prostoru, jednak změnu času. To znamená, protože Edwin se přesunul sem do Pražského kreativního centra, tak počítáme s tím, že kulaté stoly se budou konat pro příště tady. Jestli se budou konat od 2 hodin odpoledne, to se uvidí. My jsme to udělali trochu proto, že část učitelna vytýkala, že jako těžko můžou přijít, když dopoledne učí. Tak jsme spolu se změnou místa udělali i změnu času. Uvidíme, jak se to osvědčí. Jinak platí, že kulaté stoly se budou konat i nadále obvykle třetí čtvrtek v měsíci. Koukám se na to, jestli mi to potvrdí, předpokládám, že ano. A záznamy, jak obrazové, tak zvukové, tak krátký zápis z toho najdete vždycky na stránkách Edwinu i na stránkách SCAVu. Dneska začínáme trochu jako mimořádnou záležitostí, logicky před volbami, a předpokládám, že všichni přítomní již mají za sebou mnoho vzájemných střetnutí v různých debatách, některé z nich jsem i viděl. Takže já jsem vlastně uvažoval, jak tu dnešní debatu udělat efektivní v tom smyslu, že přinese prostě něco alespoň trošku nového. To znamená, já se možná budu vyhýbat některým tématům, které už jsem viděl prodiskutované jinde, a budu se snažit naopak vybrat ty věci, které mohou zajímat odbornou veřejnost a které jsou, dejme tomu, nevětším koncepčním. Představím naše hosty, možná to vezmu z kraje. Petr Gazdík zastupuje Starosty a nezávislé. Václav Fořt, Piráty. Dobrý den. František Vácha, TOP 09. Kateřina Valechová, ČSSD. Dobrý den. Marta Semelová, KSČM. Pavel Himmel, Zelené. Dobrý den. Václav Kroutmocí, ODS. A Ivan Gabal, KDU-ČSL. Dobrý den. Děkuji za to, že jste přišli, udělali jste si na nás čas. A já možná na začátku řeknu jednu věc. My jsme k volbám přistoupili také relativně aktivně. Teď, když říkám my, tak tím myslím zhruba 15 neziskových organizací, které se nějakým způsobem věnují vzdělávání. Připravili jsme strategický dokument, kterému říkáme vzdělávání především. Snažili jsme se, a pravděpodobně všichni máte podobný proces za sebou, že jste se snažili uvažovat o tom, co se v těch příštích 4 letech vlastně reálně dá udělat, to, co by bylo potřeba udělat. Takže my jsme stanovali si také nějaké priority, a já je tady teďka na začátku řeknu, aby bylo jasné, že to je trošku klíč, podle kterého potom budu vybírat témata v té další debatě. Když jsme uvažovali o tom, co by bylo potřeba udělat pro proměnu systému, tak jako jeden z prvních bodů jsme vybrali podporu ředitelské profese a ředitelů, protože naše zkušenost ze škol je, že ředitel je ten, kdo opravdu rozhoduje o tom směřování té školy, tak jako učitel potom rozhoduje o kvalitě vzdělávacího procesu ve třídě. To znamená, ten bod je širší, on zahrnuje i podporu učitelů, myslím tím finanční, ale přišlo nám, že umět dostávat do ředitelských funkcí kvalifikované lidi je klíčová záležitost. Druhý bod, který jsme si pojmenovali, je, že bychom si měli umět pojmenovat a zachovat silné stránky toho vzdělávacího systému. To, že nás čeká nějaká proměna toho vzdělávacího systému, to je jako nesporné, nebo probíhá to. Ale měli bychom si zároveň uvědomit tedy, co bychom zachovat měli. Čili je to do značné míry otázka nějakého koncepčního uvažování. A za třetí bod jsme si formulovali tak, že by bylo dobré, abychom se do budoucna uměli vyhnout některým nekoncepčním krokům, které jsou právě někdy v rozporu s tím, kam ten systém směřuje.
Našli bychom několik takových, já uvádím vždycky jako příklad jednotné přijímací zkoušky. Myslím si, že to je krok, který ve výsledku mnoho nepomohl, nebo alespoň zatím ty klady nejsou příliš viditelné, leccčemu může potenciálně uškodit. Takže to byly tři základní věci vzdělávání především. A já dám první otázku, která bude, ta první bude opravdu pro všechny stejná, taková zahřívací. A protože potom pravděpodobně budeme lecos na tom vzdělávacím systému kritizovat, vymezovat se vůči sobě a podobně, tak já bych v té první otázce vás poprosil, jestli byste se zamysleli a pojmenovali pozitivní trend, to znamená nějaký vývoj v poslední době, který tedy považujete za pozitivní a na který byste rádi v tom, co budete dělat, ať už v poslanecké nebo ministerské nebo jakékoliv jiné funkci, na který byste chtěli navázat. Čili co pozitivního vidíte na našem systému a co byste chtěli rozvíjet? Je to otevřené? V každém případě si myslím, že náš vzdělávací systém potřebuje určitý řád, určitý pořádek. Myslím si, že je potřeba začít od základu, to znamená od základní školy. Čili ten říkám trend, to znamená, že ten pořádek tam je a vy ho chcete rozvíjet? No tak to bych třeba polemizovala o tom, Tak protože, já se vás ptám na pozitivní trend. No já o něm chci mluvit právě, že ten pozitivní trend může být v tom, co teď se začíná diskutovat, a to je určité sjednocování učiva na základní škole, mám na mysli do určité míry revize rámcových vzdělávacích programů, kdy podle mě nedostatečně, ale přesto se má dát určitý řád v tom smyslu, že mají být alespoň obročníkové výstupy, aby byla proto, aby byly ročníkové. To je jedna věc. Druhá věc, si myslím, že trend, aby se ve středním školství hodně spolupracovalo s firmami, je také správné. A myslím si, že i některé ty programy, projekty ve středních školách, které se ověřují, můžu jmenovat například na Praze 4 školu, kde je nejenom spolupráce s firmami, ale je tam po třetím ročníku, můžou získat výuční list a dál maturitní zkoušku. Spolupráce s firmami jako ten, který byste chtěli rozvíjet. A prostupnost další. Kateřina Valchová, potom Valchová. Já si myslím, že pozitivní za těch posledních několik let je to, že se konečně začal vnímat vzdělávací systém jako celek, to znamená mateřské, základní, střední a vysoké školy. To si myslím, že je velká přidaná hodnota a v tom bychom měli pokračovat. Aby to nebylo, že jeden na druhého vyhraje nějaký bod nebo jeden konkrétní politik si vybere jeden z těch stupňů, ale abychom vnímali vzdělávací systém jako celek. To je pozitivní. Potom pokládám za pozitivní to, že došlo k velké shodě napříč politickými stranami a myslím si, že tato vláda k tomu přispěla, abychom vnímali vzdělávací systém jako podfinancovaný a našli plán, a myslím si, že jsme ho našli, zlepšení kondice financování českého školství. Takže chtěla bych, aby nejenom ten první krok, výrazné zvýšení v tom letošním roce rozpočtu a v tom příštím, ale abychom pokračovali podobně v následujících ještě dalších minimálně tří letech, 2019, 2020, 2021. A pozitivní je teorie a praxe na všech stupních škol z hlediska tedy propojování, nikoli pouze, řekněme třeba učňovské obory a praxe, ale myslím si, že jde o tu prospojení teorie a praxe, jde už od mateřské školy až po vysokou, takže tři pozitiva. Tak asi nepřekvapí, že já mám spoustu negativních trendů, ale na to jste se neptal. Přesně tak. Takže bych měl říct pozitivní trend. Myslím, že poslední dobou je silně znát, že školství je téma. Před 10 lety nebylo, nikoho to nezajímalo, chodili 18-letí novináři, elevové do škol jenom 1. září, jinak celý rok se o tom nemluvilo, nikdo nevěděl, jak se jmenuje minister školství. Posledních 5 let je to téma, už jsme oslovovali asi 10 diskuzí v Lesku a v dalších médiích, které by v životě o školství nestratili slovo, čili to je určitě trend. Druhý trend, který beru pozitivně, čím dál většího počtu rodičů začíná vzdělání stát v potřední žebříčku hodnot nebo relativně nahoře. Před 10-15 lety lidé řešili trošku jiné věci, dítě někam chodilo do školy, OK, ale teďka daleko víc rodičů se skutečně od útlého věku dítěte věnuje, jakou školu vybrat, proč ji vybrat, kam směřovat, takže to bych asi vybral. Jako pozitivní trend vidím, že
na té naší debatě, než jsem se stihl přihlásit, tak většina kolegů ty základní pozitivní trendy řekla. Takže ten pozitivní trend je to, že i na politické scéně se začíná blýskat na lepší časy, protože my politici z různých politických stran začínáme ty věci vnímat podobně a na mnoha věcech se začínáme spíše shodovat. Na mnoha se také neshodujeme, ale té shody začíná být více. Takže to začínám vnímat jako velmi pozitivní trend. A z toho, na čem se shodujeme, bych vypíchl určitě to, co říkali kolegové, to znamená, rodiče se určitě začínají více zajímat o své děti, začínají brát vzdělání jako zásadní hodnotu, začínají se výše všímat, jak se rozhodnout, jak děti dát. Začínají se více uplatňovat prvky duálního vzdělávání, spolupráce s firmami a začíná jít více peněz do škol. Je to trend, který, věřím, nebude zastaven nějakou ekonomickou krizí nebo čímkoliv. To znamená, je pozitivní trend v tom, že do příštích minimálně 5 letech by mohlo jít do školství více peněz, což by se zpětně mohlo odrazit v kvalitě. Děkuji. Pane Váchu, poprosím pana Postíka. No, já jste říkal, že se máme opakovat, já bych se opravdu taky opakoval, protože schoda by mě potěšila. Možná, že se neschodneme tady s paní kolegyní Semelovou na některých věcech, ale myslím si, že obecně se shodneme na tom, a všichni to tady řekli, za prvé, že ta společnost začíná vnímat, že s tím školstvím možná něco nebylo správně a že se má něco změnit a že se do toho školství podařilo teď teda před volbama, možná bychom si přáli volby každý rok, aby se do toho školství ty peníze dostaly. Nevím, jestli by to bylo dobře, ale když se podíváte, tak teď se podařilo do školství dostat peníze. Otázka je, jak budou vypadat střednědobé výhledy, jak se podaří ministerstvu navýšit peníze v příštích letech. Takže jediné, co bych ještě zdůraznil, je to, že vy jste se na to ptal, jaký budou kroky na 4 roky dopředu. Ono v tom školství 4 roky je hrozně krátká doba, aby se objevily nebo projevily nějaké změny, pokud se do něj nasypou teď peníze. To nebudou 4 roky, to nebude 8 let, to bude 12, to budou 3 volební období. A já jsem rád, že se tady takhle shodneme na tom, že se něco děje, že se má něco změnit, protože jedině ta politická shoda napříč stranama, který se tam dostanou nebo nedostanou, to je jedno, ale který budou nějakým způsobem tlačit na to školství, je schopná v té společnosti, do té společnosti přivést představu, že to opravdu nebudou 4 roky, ale bude to těch 10 let, že se do toho musí nasypat peníze a čekat prostě, až možná my umřeme, tak ale pak už to... Možná bych dělal ještě něco jiného, než bych čekal. Ne, jo, jasně. Ale prosím pana Fustíka, pan Gafa. Poslední 3 předřečníci řekli to, co bych chtěl říct, co když jsem se hlásil prvně, ale dodám k tomu jednu věc. Nejenom, že veřejnost pochopila, že je potřeba změna, ale veřejnost se i do té změny sama pustila. Proto vznikají obrovské množství komunitních škol, vznikají alternativní školy. V rámci státních škol nebo veřejných škol vznikají alternace přímo v těch daných veřejných školách v okamžiku, kdy vedení školy je nakloněno. Takže tohle to já beru za velmi pozitivní trend. A v okamžiku, kdyby jsme dostali možnost, tak bychom určitě tohle to podpořili, ať už v rámci soukromého sektoru nebo v rámci veřejného sektoru. Klobusil technickou poznámku, jenom pana Foštíka nikdy neviděl, ale nějaký pan Vrátel Foštík mi vysádl matematickou knihu. No, viděli jsme se, protože jsem to dělal já. No. Takže spolupráce už je navázána. Jednou jsme se viděli na křtu. Já se pokusím trošku odlišit, ale není to, že bych chtěl, je to první, to, co mě napadlo, a dám tomu příklad z mé praxe. Já jsem učitel, učím na vysoké škole, já si myslím, že tím pozitivem je, že čím dál tím víc lidí, mladých lidí, se čím dál tím déle vzdělává. Já učím v takovém jednom širokém bakalářském programu, který třeba před 15 lety tady na Karlově univerzitě, který před 15 lety by třeba nebyl. Zkoušíme tam státní závěrečnou bakalářskou zkoušku a vždycky často řešíme, jestli toho člověka vyhodit nebo ne, nechat ho odejít bez toho nejnižšího bakalářského vzdělání. A jednou jsme tam měli studentku, kde jsme to opravdu rozvažovali, nakonec jsme jí tu zkoušku dali, ona se vrátila, když jsme jí sdělovali ten výsledek, a ona se úplně jako rozbrečela, řekla: víte, já z naší rodiny mám jediná nějaký vyšší vzdělání, já mám jako jenom rodinnou školu, udělala jsem si tu maturitu a já jsem prostě hrozně ráda, že jsem tady toho dosáhla. A já v ten moment jsem si říkal,
My jsme třeba tady, samozřejmě není rozhodnutí ta zkouška, je rozhodnutí to studium předtím, ale my jsme třeba tady měli možnost těm studentům a studentkám říct něco, sdělit něco, nějak je formovat, co už oni nikdy v životě potom vlastně jakoby neuslyší. Já se jenom dozeptám, už jsem se ptal na ten trend, na který navazujete, no. Tak který to je? Ono, říká se tomu, že jo, tady se asi moc nebudeme bavit o vysokoškolském vzdělání, ale já jsem zrovna tam, kde k nám přicházejí ty maturanti do toho širokého bakalářského studia, ať už je to těch 60-70%, jak se dneska uvádí. Ve vysokém školství se tomu říká vlastně trošku pejorativně masifikace. Ale vlastně jako univerzalizace toho vzdělání. Aha, takže vlastně masifikace a univerzalizace vzdělání je pro vás pozitivní trend, na který chcete navazovat. Určitě. Čím víc lidí bude mít čím vyšší vzdělání, tím je to lepší pro tu společnost. Děkuji. Tak já jsem jedně chtěl omluvit kolegu Miholu, místo kterého tady alternuji. Nemůžu říct, že vzdělání by pro mě bylo paletní představení. Je to můj zájem, ale poprosil bych o trochu tolerance. Začal bych jenom jednou věcí. My, když jsme se sešli před 4 roky... Já jsem chtěl připomenout, že na to, ano, že otenujete, tak jsem to docela často. Ano. Tak po těch 4 letech, to, co nevím, jestli je pozitivní nebo negativní, že jste tehdy položil zhruba stejně strukturovaná témata, výjima toho ředitele. A druhá, já jsem před 4 roky navrhoval, aby jsme využili 4leté období a dostali se na průměr OECD ve financování. A tehdy místo Kateřiny Valachové tady seděl muž, který potom byl ministrem a který s tím nesouhlasil, takže to nepřišlo do koaličních jednání a nenavýšilo se. A je to škoda, protože potom vypukla válka na Ukrajině a dostali se jiné priority a myslím si, že tehdy jsme to mohli dokázat. Teď jsme v krizovém režimu toho, kudy ty peníze do rezortu. Takže ten pozitivní trend, na který navazujete? Ten pozitivní trend podle mého názoru je, že mezi tím došlo k hodně spontánnímu rozvoji diverzity škol, zejména ku podivu na základní úrovni a úrovni základní škol, což bych byl tehdy nepředpokládal, že to vypadalo jako monoblok. A v podstatě ten vstup nestátních aktérů a zvedl a rozevřel nabídku rodičům k výběru. To je prostě velmi důležité. Je fakt, že tím přišly do základního školství privátní peníze, které v tom byly předtím poměrně ne moc významný, teď jsou v tom stále významnější a ty nerovnosti mezi školami začínají narůstat a prohlubovat ten problém hlavní, který máme. Ale myslím si, že to není možné redukovat jenom na peníze, protože ta diverzita škol otvírá diverzitu vzdělávacích metod, prvků, postupů a tak dále. A tím pádem ta diskuze má praktický obsah. A jsou v tom i rozdílné hodnotové akcenty, podle mého názoru. Myslím si, že to vzdělání začíná v některých ohledech nabývat i komunitní obsah, když mluvím o základních školách, ale dokonce i o středních. To znamená, že začíná ta škola mít interakci se svým okolím a se svojí obcí a zřizovatelé začínají aspoň někteří se o to starat. A poslední nebo předposlední, co bych zmínil, předposlední, myslím si, že je to asi 2 nebo 3 měsíce, to Ondřej Štefl nastartoval ostrou debatu o kurikulu a o tom, co se má učit a co mají děti vědět. To znamená, to téma je otevřené i z hlediska potenciálního redefinování toho, co je zákonem definováno, ale myslím si, že ta debata běží už naplno a je potřeba, aby pokračovala. A to poslední, 4 roky přinesly obrovský příliv mimoškolních poznání do rukou, hlav a života dětí. A myslím si, že tak, jak dlouhodobě se říkalo, že jsme měli školu uzavřenou vůči vnějšímu světu, že nenabírala ty z okolí, takže to se hodně změnilo, ale o to, jestli tuhle věc, kterou já považuji za pozitivní trend, i tu školu daleko víc otevřeme a dáme prostor, aby ty děti začaly tu školu taky modernizovat ze své strany. Děkuji. Dobře. Tak děkuji vám za úvodní shodu a pozitivní témata. A teď vysvětlím, jak budeme postupovat dál. Je nás tady hodně, čas je omezený. A já to udělám tak, že jsem vlastně od každé strany politické vybral nějaké klíčové téma, které vnímám jako, že je v jejím programu zdůrazněné.
Ta témata vám tady za chviličku vyjmenuji. To znamená, ta původní otázka vždycky u každého toho tématu bude směřovat k jednomu z vás, jako zástupci politické strany. On vyloží svůj přístup a pak samozřejmě ostatní budou mít možnost ten problém komentovat ještě jaksi ze svého hlediska, právě abychom viděli třeba tu míru shody a neshody. Jenom prosím, respektujte, že někdy vás budu jako přísně přerušovat, protože hold máme 2 hodiny. Takže to, čemu se budeme věnovat, za prvé odbornému vzdělávání, platům a financování, učitelské profesi, její podpoře, případně otevření, problém regionálního školství, obsahu vzdělávání, to bylo to, co tady zmiňoval ať už pan Gabal nebo paní Simonová, dlouhodobým koncepcím a řízení systému, vysokým školám a otevřenému vzdělávání a otevřeným datům. Takže začínáme prvním tématem. Já oslovuji pana Láchu z TOP 09 a já jsem ve vašem programu zachytil jednu zajímavou věc. Prakticky všechny programy, snad s jednotlivými výjimkami, se poměrně významně zmiňují o důležitosti technického vzdělání a orientaci na potřeby firem. A u vás jsem našel několik jako zajímavých konkrétnějších věcí a to je vlastně opravdu pojmenování toho duálního systému jako něčeho, co byste chtěli prosazovat a prosazení mistrovských zkoušek. Jestli můžete upřesnit, co tím myslíte. A já možná navážu na to, co jste říkal. Říkáte v Ameriku do toho jako teďka nasypat peníze a pak dlouho čekat. Tak možná, jako, že v tomto případě bychom nemuseli čekat až tak dlouho. To znamená, prosil bych u těchto opatření, jestli mají nějaký časový horizont. Tak čekat samozřejmě na ty výsledky nějakou dobu musíme, že jo? Já bych začal těma mistrovskýma zkouškama. A my se k tomu dostaneme, protože určitě se dotknete i maturit, pravděpodobně, že jo? Pro mě, já bych možná, protože ta mistrovská zkouška podle nás by měla být v podstatě na úrovni maturity. Pro ty obory, které v nějaké době, já nevím, kdy to bylo v 80. letech, se zavedly učňovské učňáky s maturitou. Nevím, jestli to bylo úplně dobře. Ta mistrovská zkouška by měla v podstatě nahradit tu maturitu. S tou maturitou je problém, všichni to cítíme, ale my se na tu maturitu musíme podívat z úhlu toho státu, protože maturita pro stát je institut, který je zakotvený v mnoha zákonech. To znamená, já chápu ten stát, že chce mít nějakou kontrolu nad kvalitou té maturity, protože následně na to navazují další zákony a profese a podobně. A když bychom chtěli opravdu dát i těm studentům nebo těm dětem, které, a já to řeknu otevřeně, nemají na to jít na tu střední školu a na to gymnázium, ale jsou natolik talentováni, že jsou schopni být dobrými řemeslníky, tak je nenutit k tomu, aby dělali maturitu z nějakých předmětů, ale aby měli mistrovskou zkoušku. Samozřejmě, ale ta mistrovská zkouška vlastně má být kromě jiného vstupenka na, dejme tomu, bakalářský obor v terciárním vzdělávání. Samozřejmě, tohle by muselo být zakotveno v těch dalších zákonech, v kterých se objevuje maturita jako nějaký institut postupu dál. Ano, s tím počítáme. Máte praktické obory. Dneska k nám, já jsem děkan přírodovědecké fakulty. My máme technické vzdělání, máme mechatroniku, máme měřící výpočetní techniku, máme vyloženě technické obory, máme informatiku. Kam nám chodí lidi taky z učňáků a z nějakých z technických středních škol a máme praktické bakalářské čtyřleté obory a já si dokážu představit, že by byl mechanismus, jak tu mistrovskou zkoušku použít jako institut na úrovni té maturity. Rozumím, ale zeptám se na jednu věc, nechce to, čili vy navrhujete nějakou změnu, která jako zprůchodní ten vzdělávací systém, umožní lidem, kteří teda, aby se nemuseli nutně rozhodovat v těch 15 a měli ještě nějakou možnost se jako vrátit vlastně do toho systému. Zeptám se, a to už je možná otázka jako i širší, jestli vlastně to odborné vzdělávání jako nevyžaduje jako daleko podstatnější změny. Jestli prostě ty posuny, ke kterým dochází, jestli to neznamená, že prostě dneska chtít v 15 letech, aby se to dítě rozhodlo
pro takovouhle profesi? No, podívejte se, můj otec, můj otec, když jsem se rozhodoval, jestli půjdu na gymnázium nebo ne, mi říkal, běž dělat truhláře, ruce tě vždycky uživí. No, já jsem skončil jako děkan a poslanec, protože jsem šel na gymnázium, možná kdybych měl truhlářskou dílnu, tak mám možná i víc peněz a jsem spokojenější. Já vám na ten stručně odpovím, jo, tak já jsem vyučený mechanik elektronik a taky to nepomohlo. No, vidíte, takže pustíme ty lidi do toho, aby prošli tím systémem a našli si, a měli možnost tu cestu najít si to svoje místo v té společnosti. Děkuji, pan Klaus chtěl. Já jsem chtěl reagovat, že ten trend celospolečenský jde opačnou cestou, protože čím dál masovější počet lidí míří na vysoké školy, někteří se z toho radují, že je tam mohou formovat, jo, takový ty absolventy těch rodinných škol, a dát jim bakaláře. A co je na tom špatného? Necháte na mě domů? Absolvence rodinných škol, no. Pardon. No. A druhá věc je, že máme potom 2/3 mladých lidí, kteří nejsou schopni absolvovat jakýkoliv vědní obor a musí studovat něco v uvozovkách takzvaně lehčího. Jasne, ale no. Protože všichni míří na vysoké školy, tak je logické, že se jim nechce mířit na střední odbornou školu, protože když míříte na vysokou školu, tak logicky vám vyhovuje nejvíce gymnázium, potom nějaká další škola s maturitou a vyhýbáte se odborným školám. Na jaké úrovni vzdělávání se dá udělat? Proto, aby to teda takhle nebylo. Tady je potom několik dalších, kteří se hlásí, tak jestli můžu... To samozřejmě souvisí s tou základní filozofií, že jsou lidé, kteří si myslí, že když všichni budou studovat do 35 let, 90% populace, že to bude skvělé, a pak jsou lidi, kteří to nemyslí, že je třeba docela normální a pro společnost zdravé, když spousta lidí v 21 letech třeba pracuje, jo? Kteří nemají nadání vystudovat vědní obor. No tak zavře se o tom musí mluvit, protože například se dlouhá léta mluvilo o tom, že matematika je zbytečná a tak dále, dokonce někteří ministři se takto vyjadřovali, potom zmizela z maturitních předmětů a nyní tam holku těžko za pomocí 3 nebo 4 ministrů na svátek dostáváme. Něco podobného je s touhletou ideologií jako té uvozovká vzdělanosti společnosti. My jsme se dostali teď k podstatě toho, kam má směřovat české školství. Jestli české školství má být konkurenceschopné v příštím, řekněme, ve střednědobém nebo dlouhodobém horizontu, tak musíme ten systém mnohem více zprůchodnit. Máte pravdu v tom, že ono se přirozeně za posledních 20 let stalo, že mladí lidé svůj odchod do prvního zaměstnání, že se prodlužuje ta délka, vznikly 9. třídy a prostě ti lidé jsou zvyklí rozhodovat se mnohem později. A my vlastně v 15. dnešní školství na to není úplně stavěné, když se v 15. takzvaně, vy nebo ty, Františku, špatně rozhodnete, tak pak už ten systém je velice málo průchodný. A cílem našeho školství má být, aby se lidé s nástupem průmyslu 4.0 uměli učit novým věcem. A to se můžou učit na všech úrovních vzdělávání. Takže cílem má být více zprůchodnit ten systém. Mistrovská zkouška je jedna z možností, kterou má programu TOP 09, ale takových možností bychom do vzdělávacího systému měli dostat mnohem více a tím budeme konkurenceschopnější. Průchodnost, já si říkám omlouvám, pokud nebudu úplně přesný, v tom nebudu udělat slovo paní Semelová. Vy jste říkal, že v 15 letech se těžko mladý člověk rozhoduje, no je to pravda, ale dá se tomu napomoci. Může tomu napomoci základní škola, pokud mluvíme zrovna teď o odborném nebo učňovském vzdělávání. A konkrétně mám na mysli dílny, které nám na školách chybí, protože pokud ty děti se s tím začnou seznamovat už na základní škole s technickými pracemi, s pracemi ve školních dílnách, tak potom získávají jednak určitý vztah i třeba k tomu řemeslu a k technickým pracem. Prostě více manuální a lepší vybavení na základních školách je něco, co by jim mohlo. To je jedna z věcí. A jinak se tam i seberealizují, protože ne každý prostě tu hlavičku má na teoretické předměty. No a druhá věc na středním školství, nebo ta spolupráce základních a středních škol, tady v Praze konkrétně vznikají, tam k tomu, že většinou chybí školní dílny, tak takzvaná hnízda, kde jsou vytvářeny jakoby spádové střední školy, kam se svážejí děti a seznamují se se všemi možnými, ze základy se všemi možnými obory. Rozumím, Ještě poslední. Vím, že některé kraje přistupují k tomu, že výrazně podporují na základních školách technické kroužky, mimoškolní kroužky. A podporují je tím stylem, že
platí vyloženě ty, kteří se zabývají těmi kroužky, to znamená, získávají další opatření už na základní škole. Jasné, pan Forstík? Já navážu na pana Gazdíka. Jde o to, aby ten systém umožňoval v průběhu vzdělávacího procesu co nejvíc skillů, teda vlastně dovedností, aby ten člověk měl už potom buď v nějakém svém portfoliu, nebo vyloženě, tady bylo řečeno, mistrovská zkouška. To může být, já jsem se třeba v rámci praxe na vysoké škole naučil svářet, ale nemám z toho žádný papír. Takže já kdybych přišel kamkoliv a řekl, no já to jako umím, no teď už to asi neumím, už je to dlouho, ale uměl jsem to a toto by mělo umožnit vlastně, ať už v rámci střední školy nebo vysoké školy, vlastně průběžné i alternativní sebe do vzdělávání a ten systém by to měl podporovat a umožnit. Čili je to vlastně pořád průchodnost systému. Průchodnost systému, avšak je nutný jakoby se zaměřit na to, aby jsme se dohodli na to, že toto chceme, což já jsem tady už zaznamenal, že více lidí chce, což je super. A teprve potom se bavit o tom systému jakoby certifikace ze strany státu, znamená, ať už maturita, nebo třeba pro mě tohle to není žádný téma, protože my v dlouhodobém diskutujeme, není to tak uzavřené, máme SIT zkoušky a vlastně maturita pro nás nemá žádný význam, protože maturita je stupenkou na vysoké škole. V okamžiku, kdy to nahradíme už od druhého ročníku čtyřletého gymnázia SIT testama, tak může jít už ve 12, ve 13, v 15 ten člověk na vysokou školu. Já nevidím v tuhle chvíli žádný důvod, proč by to tak nemohlo být, protože ve světě to je normálně osvědčený systém. Mně se nelíbí, já dlouhodobě odmítám takovéto jednoduché černobílé dělení na ty lepší a horší obory humanistické a technické. Myslím si, že to je nesmysl, protože bych chtěla vidět při stárnutí populace, když potřebujeme sociální pracovníky v následující dekádě nebo zdravotní sestřičky, že nám pomůže ulužkat ten soustružník. Takhle jednoduché to nebude. A myslím si, že náš vzdělávací systém by měl zejména na všech stupních posilovat ten všeobecný základ, zejména mateřský jazyk, cizí jazyk a potom přírodovědný jazyk. Nemusí to být jenom matematika, ale samozřejmě třeba fyzika nebo chemie. Takhle jdou i ty ostatní země kolem nás. A potom, jak už jsem zmínila v tom úvodu, posilovat víc a víc propojení teorie a praxe. Řekněme, na základní škole to můžeme říkat zážitkové učení, na gymnáziích si myslím, že určitě je velká výzva více propojit teorie a praxe, například vybavením s laboratořemi, propojeným s vědeckými centry, to stejné střední odborné škole nebo učiliště. A myslím si, že na vysokém školství nás teď čeká, pan kolega to asi potvrdí v následujících blízkých letech, posílení profesních tříletých bakalářských oborů a naopak zase oni rektoři přemýšlí, jestli tři lety nebo čtyři lety, každopádně posílení profesnosti a zase potom naopak rozvoj vědeckých studií a myslím si, že tohle je ta cesta, na které se asi všichni zhodujeme a měli bychom jít. Dobře, děkuji. Krátký komentář, tady už to padlo více zprůchodnit, ale já tady z úst některých kolegů a kolegyň tady má paní exministrině, ale spíš jako slyším to, sešněrovat to, dát tam prostě tou povinnou přijímačkou na ty maturitní obory tu výhybku, z který potom už se bude potom hrozně jako obtížně vracet. To je jeden komentář, takže ne sešněrovat, zprůchodnit. A co se týče našich absolventů, tak my máme ve srovnání těch humanitních oborů velice nízkou nezaměstnanost, jo? To je prostě, to je fakt. A třetí věc mě překvapuje teda zejména jako u pravicových stran, že teda v tom vzdělávání ten volný trh asi nefunguje, když to chtějí zase nějak jako zpátky regulovat, že prostě nerespektují to, co lidé volí a v čem vidí svoji vlastní perspektivu. Když se podíváte, na kterých učebních oborech byl největší úpadek zájmu, tak jsou to textilní učební obory, zedníci a pekaři. Proč by tam ti lidé chodili, když je to špatně placená práce, je to náročná práce a vozí se sem levní pracovníci ze zahraničí. Nevidí v tom žádnou perspektivu, oni naprosto racionálně se rozhodují. Dobře, děkuji. Paní Valachová chtěla něco poznamenat. Já tak jsem tak zamyslela, to poslouchá, že jsem to zapomněla. Postoupíme dál. Pane Dabotu, něco chtěl, prosím. Čekám, jestli na mě vybíde, ale jestli ne, tak jdeme dál. Je to na vás. První věc, já jsem měl možnost dělat na projektu restrukturalizace na Ostravsku a tam ten problém těch rekvalifikací prostě opravdu je klíčové. Otázka je, jestli když diskutujeme o těch řemeslných zdatnostech a podobně, vlastně by se nám nemělo vkládat daleko víc flexibility. Jo? To znamená, aby
ta životní dynamika těch lidí a je jedno, jestli se živí rukama nebo prostě čímkoliv jiným, je vedla k tomu, že si dokáží vynucovat, vyhledávat a vyžadovat vzdělání. A tam ten problém byl v tom, že ty lidi vlastně už ani nevěděli, co jim ten vzdělávací systém může nabídnout. A když to potom zkusili, tak byli překvapení, že to jde. Souhlasím s tím, co říkal kolega Gazdík. Já teď mám možnost trochu kibicovat do jakéhosi projektu 4.0 my máme vývoj zablokovaný v tom, že neznáme vlastně, to je rána do vlastních řad, česká sociologie úplně selhala v mapování toho, co to tady může udělat. A takže z toho všichni bojí, teď se to nějak bude řešit. Takže to budování té flexibility je jedno, jestli někdo teda skutečně jde tou cestou manuální nebo jiné profesi, to je druhá poznámka a je to tam prostě potřeba zabudovat. Zápasíme s tím, že ty učební obory, ať už maturitou nebo ne, jsou prestižně velmi špatně posazený a ty děti mají pocit, že prohráli svoji životní šanci, když se nedostanou, že jo? A to prostě nevím čistě, jak to odstranit. Na margo ještě to, co tady říkal pan kolega Klaus, my furt ještě honíme nízkou úroveň vysokoškolského vzdělání. Jo. To je prostě ty léta té stagnace, proto máme hodně dolik montové na malou přidanou hodnotu, protože máme málo vysokoškoláků. A poslední, k debatě mezi technickými a humanitními obory. Na západních univerzitách teď humanitní obory, ať už já nevím, psychologický, sociologický a podobně, nabírají takové množství biologie, biochemie, mozku, neuroscience a matematiky, že si myslím, že prostě my v tom vůbec neobstojíme. No. To znamená, furt jak budeme pokračovat v tom dělení a jako naši studenti, když mají učit se matiku 4 semestry, nebo statistiku, tak mají pocit, že je potkala katastrofa a prostě oni se vůbec nebudou na tom trhu ve srovnatelných profesích chytat. Jo? To znamená, jako my si v této debatě dokonce ani neuvědomujeme, že už tou debatou zaostáváme a jsme zaostalí. Takže já bych velmi upozornil na ten aspekt, že stejně tak jako naši technici najednou zjišťují, že nemají prostě společenskovědní skills, který potřebují pro prosazení svých technologií, tak prostě ty společenskovědní ještě vůbec nevědí, že by měli dělat biochemii a mozek. Dobře, děkuju. Dvě poznámky k tématu, pak ho uzavřu, čili byste měla tu technickou a pan Polovnou příspěvek, prosím. Já jenom velice rychle, co se týká toho, co vlastně zmínil Ivan Gabal, tak určitě tady chybilo zmínit celoživotní vzdělávání, posilování dálkových studií na středních odborných školách, tak aby vlastně skutečně člověk dospělý, když se rozhodne změnit svou vzdělávací dráhu, nebo ne vzdělávací, spíš životní dráhu a pracovní, tak měl přijde to získat. A já bych byla ráda, kdyby bezplatně možnost doplnění formálních studií. Podotýkám, že severní země v tomto ohledu získat těch dálkových studií velmi je posilují a my jsme tady je měli, ale už jsme tady, jak se oni bohužel ustoupili. Bylo to z důvodu mimochodem financování, protože jsme jim dávali jednu devítinu normativu. A 3+2, učňovské obory 3+2, já jsem chtěla říct, že si myslím, že cesta u těch učňovských oborů je posilovat 3+2, to znamená po 3 letech možnost výučního listu, po vlastně dalších 2 letech maturita, samozřejmě pracovat s možností mistrovských zkoušek, tak aby ten systém byl prostupný. A už mlčím. No, já nevím mluvit tak složitých výrazech a souvětí, tak se to snažím trošku zjednodušit, co chci říci. Mě teďka vstal jeden pan učitel, který 41 let učil v Lanžhotě, to je u Břeclavi na jedné základní škole, pořád na té stejné odchází do penze. A vstal mi, zažil jsem 3 školníky, 5 ředitelů a 22 ministrů školství. A to je jedna z věcí, která je pro ten systém bohužel jako svým způsobem určující. A když tady máme dneska takovou jako odbornější debatu před odborným publikem a nemusíme na sebe ječet, protože to nepřenášejí 7 celostátních televizí, tak já bych to využil trošku k tomu, že abychom našli nějakou shodu napříč politickým spektrem, aby se ten školský systém nefotácel každé 4 roky tam na svátky nebo každých 5 let, tak se musí poměrně hodně zúžit ten počet těch věcí. Protože my se na svou věcí neschodneme. A shodneme se, ano, směřujeme. Čili shodneme se na tom, že je nějaká povinná školní docházka, 9 let ideálně, ne nutí roční základní školy,
shodneme se na tom, že všechny děti máme podporovat stejně, že mají stejnou hodnotu, shodneme se na tom, že přijímací zkoušky mají být pro každého stejné a ředitel má dopředu říct, co tam bude a tak dále, ale najdeme skutečně asi dvě stránky jako základních věcí, které by se mohly vytesat do zákona, aby 40 let vydržel. My místo toho každý rok přidáváme 30 stran falnoskových vyhlášek a dalších jako neověřených projektů jednotných přijímaček a to je, myslím, ta věc, která táhne české školství ke dnu. Já jsem zapomněl se kouknout do poznámek. My jsme v situaci, kdy kluky netlačí vojna a holky prostě díky regulaci početí mají úplně volný prostor k svým plánování životní dráhy a všeho. Máme první průměrný věk prvorození 30 let. A to znamená, ten tlak v 15 letech na rozhodovací situaci je příšerně jakoby brzo. No. A ještě k tomu, já mám dvě holky a ty jsou v pohodě. Kolegové, co říkají, co mají kluky, tak vůbec nejsou schopní s nima mluvit o práci a o profesi. A já si myslím, že my vůbec nemáme ty základní školy vybavený jakoby kapacitou v pozitivním smyslu mentorů, s kterými by ty děti jako třeba v anglosaských školách měli zhruba, já nevím, od 13 let mluvit o tom, jako co je, kam tahne, co je baví, co v životě, jakou mají představu. Kdyby jsme prostě třetinu kantorů vysunuli z učení a dali je na motivaci dětí a na tenhle ten typ toho mentoringu, tak ty rozhodovací situace pro ty děti budou daleko méně stresový a i z hlediska úvahy o prestižích, o profesí, o struktuře budou lepší. Ale protože s nima nikdo nemluví a oni rozhodujou buď proti svým rodičům, nebo proti svým okolí, nebo podle svého okolí, ale v zásadě emocionálně, nebo že to odložej, tak máme potom prostě ty hodně frustrující zkušenosti u těch dětí, které vypadnou jakoby z té ideální dráhy. Děkuju, uzavírám toto téma. Postupujeme k dalšímu tématu. Já oslovuji paní Kateřinu Valachovou, protože jak v praxi vašeho působení na ministerstvu, tak do značné míry i v programu akcentujete vlastně vyšší investice do vzdělávání a otázku učitelských platů. Což je teda mimochodem věc, která nevím, jestli to se to nějaká infekce jako tohoto pohledí, ale vlastně všechny strany velmi výrazně navrhují teda zvýšit učitelské platy a v zásadě zatím jsme v luxusní situaci předvolební, kdy spor je hlavně o to, jestli to má být 35 nebo 45 tisíc. Tak já vlastně, protože vy za sebou máte teda tu zkušenost, mě by jednak zajímalo vaše reakce na pana Gabala, ano. To znamená, jestli jsme to na začátku prošustrovali, tu příležitost, a druhá věc, vlastně jaké jsou šance na vyjednání opravdu jako dlouhodobé investice do vzdělávání, protože můj osobní názor je, že jako dohadování o tom, jestli to má být 3 nebo 5 miliard, jako vlastně mně připadá trochu nepřípadné, protože ten vnitřní dluh je prostě řádově vyšší. Takže bych se chtěl zeptat, co v tomhle tom sociální demokracie může udělat a co můžete vyvodit z vašich zkušeností. Tak co se týče mých zkušeností, tak ty poslední rozpočty, byť samozřejmě pořád ten dluh pod financování českého školství nevyrovnaly, tak je důležité říct, a to jsou fakta, které se dají ověřit, že 3 roky po sobě rozpočet školství roste. A v tom letošním roce, tedy ne před těmi centrálními volbami, ale ten, co už je vyjednaný, ten, co už používáme, v roce 2017, tak byl rekordní po roce 1989 a teď tady vlastně to opakujeme pro rok 2018, pokud samozřejmě poslanecká sněmovna ten návrh, tak jak byl vládou předložen, schválí. Takže to jenom chci říct, že není to tak, že by se neudělalo nic. Myslím si, že se udělalo zatím nejvíc, co se kdy udělalo, a samozřejmě se musí pokračovat. Co se týká toho podílu na HDP, tak Ivane Gabale, určitě kdybych tady seděla já, tak bych to podepsala a bojovala. Za to hned tady od první rok vlády, tu příležitost jsme tady nedostali ani já, ani vy. Nicméně chci říct, že poměrně silnou konkurencí při vyjednávání rozpočtu vždycky byla otázka vědních peněz a potom, které tady mimochodem jsou vyjednány rekordně a i ve střednědobém výhledu. Z mého pohledu jako ministryně školství musím říct, že samozřejmě vždycky, pokud je někdo místopředseda vlády a chce peníze pro vědu a je ministryně školství a chce peníze pro školy, tak je jasné, jak jsou postaveny ty zbraně.
a myslím si, že jste měli možnost mě sledovat poměrně přesně, jestli jsem vyjednávala nebo nevyjednávala razantně rozpočet, ale je to velmi těžké, protože se jedná o vlastně třeba ve veřejných školách o 1 600 000 dětí, a to ještě nepočítám tedy vysoké veřejné školy. A co se týká počtu učitelů, je to 150 000 lidí. A když chcete přidat učitelům, jako teď se třeba podařilo prosadit těch 15%, což jsme mimochodem naplánovali 3x15 za sebou v listopadu minulého roku, to taky bylo docela daleko od voleb, tak to znamená, i jsme učiteli 10%, asi 12,5 miliardy. Pro vaši představu to by znamenalo 12x zvednout, je to 12x zvednutí platu o 25% pracovníkům v sociálních službách, co se jakoby tady letos podařilo poprvé. Je to prostě obrovská suma, kterou musíte jako ministr školství vyjednat. No a se střednědobým výhledem souhlasím a doufám, že tady v tom příštím roce se podaří promítnout na to navyšování, tak jak jsem chtěla, 15% a 15% i do střednědobého výhledu, protože v tuto chvíli to tam není, k velké mé nelibosti. Ale chci připomenout, že usnesení sněmovny tady nejsou snad pro parádu a věřím, že taká listopadová sněmovna bude mít možnost se ještě k rozpočtu vyjádřit. A je platné usnesení sněmovny, které zavázalo vládu tímto způsobem pokračovat. Tak tolik zkušenosti, ale je to opravdu velmi těžké vyjednat 12 miliard plus a 3 roky po sobě ministerstvo školství vyjednalo nejvyšší nárůst. Dobře, já jenom vlastně jsem si uvědomil, že jsem na začátku neřekl jednu podstatnou věc, a to, že 9. židlička měla být pro zástupce ANO, který ale neměl čas, protože tady narážíme na ministerstvo financí a tak dále, tak aby bylo jasné, proč tady není zástupce ANO. Vy jste chtěl komentovat? Já mám tu čest být neuvolněným radním Zlínského kraje pro školství, kraje, který má nejnižší průměrné mzdy učitelů v loňském roce, kresy na nejnižší průměrnou úroveň v republice. Z bohulibých důvodů, protože máme nejvíc dětí v základních uměleckých školách, což je strašně dobře, ale ten současný systém, a my jsme o tom s paní ministryní mnohokrát jednali, to neumí žádným způsobem jinak než mimořádnou dotací prostě zohlednit. A pokud dáte jednomu kraji mimořádnou dotaci, tak chápu, že další kraje by to chtěli také. Nás teď ale čeká, já chci upozornit na to, že samotný ten objem peněz není všechno, protože my jsme schválili ve sněmovně zákon o financování regionálního školství a teď odbor 2 ministerstva školství plánují, jakým způsobem pod zákonnými předpisy ty peníze na ty kraje, případně jednotlivé školy doputují. A to já mám trochu strach a to bude úkolem tohoto volebního období, tady ten proces ohlídat. Aby skutečně ty peníze, aby se nastavil systém, který bude efektivní, který ti, kteří mají výsledky, kteří něco ve školství prokazují, kteří ty školy, které fungují, tak ty peníze budou mít a jejich ředitelé nebudou muset dělat to, co jsme zažili jako učitelé už mnohokrát, že vždycky se přidalo učitelům, takže následovala akce snižování osobních příplatků, navyšování tabulkových platů. Výsledek byl 0-0 nic, ale celá veřejnost mě vždycky říkala jako učiteli, co vy řvete. Když vám furt přidávají. Což je pravda, že teďka se nestalo. Teďka se nestalo. Jsou opravdu reálně přidané peníze. Vy jste chtěla poznamenat? Já bych chtěla říct, že je ještě velmi těžké, že když vyjednáváte vlastně ty finanční prostředky, tak tím, že se dlouhodobě jakoby vlastně pokrytecky nepočítalo s neučitelskými profesemi, že vůbec existují ve školách poté, co získali ředitelé škol plnou právní subjektivitu, a to je od roku tedy 2005-2006, tak samozřejmě, když dáte jenom učitelům, tak ředitel, protože musí zajistit samozřejmě fungování celé té školy jako celek logicky, přesune část finančních prostředků i na teda mzdy neučitelů. Takže já jsem ráda, že se letos podařilo zvýšit finance neučitelům 1.7. konečně, a za to se nechválím, to si myslím, že bylo v hodině 12. A jsem ráda, že díky řízení voleb, to je dobře, jako já jsem tady za to docela ráda, i 1. listopadu se znovu neučitelům přidá 10%. A opravdu tyto peníze pocítí vlastně i učitelé, protože konečně ty jejich peníze nebudou žádným způsobem kráceny. Než dám slovo paní Semelové, vlastně chci jenom doplnit tu otázku. Já jsem vlastně na začátku říkal, že ta shoda nad těmi vyššími investicemi je skoro všeobecná. Vlastně se v těch programech se to liší jenom tak, jestli jako někdo pojmenovává přímo, že tedy učitelům a učitelé mají mít tolik, anebo v jiném programu je to tak, dorovnáme ty 1-2% do průměru OECD, které nám schází, to je jakoby různé. Ale zároveň mi říkáte, že to je jako velmi složitá záležitost a vlastně velmi nejistá, což my jsme viděli. Vy jste něco vyjednala, pak to jedno jako neplatilo a nikdo neví, jestli to jako bude platit a teďka jako další. No to znamená, když tady máme
takové jako hezké spektrum, tak jako můžete to nějak jako, já teda nezvídám potom slovo paní Přemelová, že jste přihlásila, ale mě by jako zajímalo, jestli vlastně ty politické strany, když teda vlastně se všichni shodnete, tak jste to schopni reagovat. Tak já se těším, na příští rok to bude super. Dobře, tak to probereme, a vy jste chtěla? No vy jste to nazval infekcí před volbami. Já musím říct, že my jsme tu infekci teda měli už dlouho, protože jsme... Možná se mi nezaznamená. Protože jsem na každý, při každém rozpočtu navrhovali jsme právě navýšení peněz do školství. Ale jinak můžu uklidnit, ty volby budou být každý rok. Jo? Takže každý rok se může třeba něco zadařit v tom školství. Ale jinak asi... Nějaké volby, ne nějaké volby. Ne, pane, to nevím. Kdo ví? Ale v každém případě asi se všichni shodneme, že investice do vzdělání a investice do budoucnosti... Já se vlastně ptám na to, jestli se to dá, jako opravdu, že já mám pocit, že je opravdu velmi složité to ve výsledku s tím ministerstvem financí vyrovnat. Musí se stanovit priority. Vládní prohlášení, co vláda, to byla priorita vzdělávání. Ale často to zůstávalo jenom na papíře, no. A tuto chvíli je potřeba opravdu, aby i za tlaku třeba odboru, protože já si myslím, že to, že se zvedaly ty platy, že byl i výsledek konec levné práce té kampaně odboru nejen tedy školských. A je potřeba na to tlačit, aby skutečně tyto sliby se naplňovaly, protože tady nejde jenom o platy, ale jde opravdu o ty počty žáků, které se zvyšují, o vytvoření pracovních podmínek, o to, že chybí kapacity nejenom mateřských škol, ale základních škol, družin a tak dále, tak dále. To, že se používají třeba 14 někde, ano, samozřejmě region od regionu a místo od místa. Používají se učebnice 14 let staré, nejsou učebnice na odborné předměty, jo. Učitelé, nepedagogičtí pracovníci, to je skutečně řádově, to jsem slyšela, myslím, mluvil o tom rektor Univerzity Karlovy, že 70-90 miliard chybí školství. Takže na to se musí myslet při tom stanovení priorit každé vlády. Jestli je to opravdu reálné, vy jste chtěl k tomu něco dodat? No já tu situaci vidím maličko jinak. Já samozřejmě budu podporovat navýšení kapitoly školství, co to jenom půjde, že je to lepší, než když to jde na investiční pobídky bohatým zahraničním firmám nebo další věci, na co tahle vláda utrácela desítky miliard. Ale mě ten systém svý připomíná, on totiž dokáže požrat těch peněz neskutečné množství a nedostalo se do těch škol. Čili tady je klíčové, aby se ty dobří učitelé a ředitelé staly prioritou systému a nejsou. My místo tohoto školství roztahujeme, k jásotu některých, přidáváme předměty, to jsou další desítky miliard, zavádíme ideologické projekty jako inkluze, 7 miliard a tak dále, no a to jsou peníze, které také chybí v těch peněženkách. Čili to je podobné, jako kdyby tam byly vymlácený okna v té zadní místnosti. My jsme se tady seděli v lednu a lidi by si stěžovali, že je tady zima a chtěli by, aby se víc utrácelo zatopení. No a ten majitel budovy by moc jako nechtěl, ale fakt by bylo před volbama, tak tam jakoby o 15% víc protofil, ale zima by byla pořád, jo? Čili opravit ten systém. Ano, dobře. Chápu. Jo, tak já nemám, jednak musím říct za KDU, že navyšování platů také na 130% asi za dva roky, myslím, je ten záměr. Ale z toho, co dělám parlamentu, nemám moc dobrou zprávu, protože my budeme muset navyšovat výdaje na obranu asi o 30 miliard za příští volební období. A pokud tak neučiníme a vyletíme z toho klubu, tak budeme muset dávat tak okolo asi 100 miliard ročně na obranu sami. A v případě, že se zadaří některým, který by nás rádi vyvedli z Evropské unie, tak budeme vracet asi 1000 miliard. Zhruba asi podle kalkulace Brexitu, tak to je potřeba jenom uvažovat, že tam můžou být jiné priority. A teď pokud jde o ty výdaje na školství. První, co je, já si osobně myslím, že ten vývoj nečeká, peníze tam natýkají. Ale natýkají tam teďko primárně soukromí peníze a zvyšují vliv a dopady sociálních nerovností na vzdělanostní šance dětí extrémním způsobem. Zdůrazňuji extrémní, přitom jsme v současné chvíli v situaci, kdy už máme nejvyšší vliv sociálního původu na vzdělanostní dráhy dětí v celém OECD. Vy se ještě tomhle tomu tématu... Dobrý, ale já jenom říkám... Můžu se dozeptat jenom, ano. Když říkáte, že tam jako přitékají masivně soukromé peníze, které způsobí nerovnost,
Můžete to upřesnit, co přesně? To můžu upřesnit poměrně a ta poptávka převyšuje nabídku. No. Když budete mluvit s Ondřejem Šteflem při jejich školném, kolik oni mají. Ale říkám, že jsou ve společnosti připravené peníze k privátním investicím do vzdělání a ty peníze si najdou cestu. Najdou. Jo, to je první, co musím říct. No, já ještě jenom drobnost. Jo. Druhá, já si osobně myslím, ve své době, když byl primátor Hudeček a my jsme dělali strategický plán Prahy, tak jedna z věcí, o kterých jsme se bavili, že Praha jako motor vlastně i pro vzdělání by měla navýšit jako výkonnost, zejména v úrovni středních škol. A v té době vlastně už začaly debaty o tom, že Praha by dala větší peníze do svých gymnázií, tak aby zvýšila výkonnost prostě těch škol a jak si všecko, co s tím souvisí. Já si osobně myslím, že v současné době má Praha na účtu nevyužitých, já nevím, paní Zemelová to řekne, nějakých přes 20 miliard, 25 miliard nebo něco, kdyby se rozhodla a pustila z toho kousek jako na školy, na základní a na gymnázia, tak to bude výborný. To znamená, já si myslím, že i ty obce začnou brzo být pod tlakem poptávky po financování školství a začnou přispívat. Dobře, začnou. A třetí a poslední. A já si myslím, že půjdou investice. No, to znamená, že budou investoři školství, už teďko jsou. A ono to zatím vypadá relativně marginální, ale já myslím, že Kateřina Valchová může říct ty statistiky, jak rychle ten počet těch škol expanduje. A to se je snažili brzdit, jak mohli. Vlastně celkově říkáte, to znamená, my budeme muset dohánět financování státního školství, aby jsme snižovali tu nerovnost, která se bude protlačovat. Jsou připravené nějaké peníze, které vlastně půjdou od obcí, případně nějaké soukromé peníze, ano, od rodinou doma. Vaše poznámka. To, že bylo veřejné školství totálně podfinancováno, to je neoddiskutovatelný fakt. To, že se to nestalo za poslední dva roky, to asi všichni víme, a to, že rostou ty rozpočty, samozřejmě měli růst ještě víc, ale tak asi budu ráda, když se... No ne, mě jde o Ivana Gabela v tom, že jakoby zvedá jakoby nějaké burcování v tom smyslu, že tady je nějaký tlak nebo nějaká poptávka v rámci jakoby soukromého kapitálu, ale tomu se nedá v podstatě vyrovnávat to jinak, než právě investovat do veřejného školství. A to děláme, jakože chci říct, aby to nevypadalo, že jsme jako koukali, co se děje a teďka teda to vymyslíme. To je první věc. A o obcí, prosím vás, já se zase chci obcí zastat. S obcemi dlouhou dobu nikdo nekomunikoval, jich se nikdo neptal. To také je novinka. To si myslím, že právě je dobře, že konečně se společně bavíme a chceme síť škol, chceme a vnímáme školu jako srdce obce, že to není nějaký, jako nějaký statek, jo, na trhu, že to je něco, co opravdu musíme chránit. A co se týká obcí, tak rozpočtové určení daní nezaznělo to dneska, nezaznělo to včera na debatě, zapomněli jsme na to. Zvedlo se rozpočtové určení daní, takže další miliardy půjdou do školství od 1. ledna, protože se zvýšil příspěvek na žáka pro obce a města z 8 tisíc na 13 tisíc korun. To taky není jako nepodstatná věc. Mm-hmm. Takže jenom to chci doplnit. S Ivanem Gabalem souhlasím ve faktech, ale jenom chci, aby to nebylo vidět, že jsme byli jako statičtí, nýbrž, že jsme byli dynamičtí. Dobře, vy jste chtěl opravdu jako krátkou reakci? Jenom drobnost, já jsem neměl na mysli jenom nějaké kapitálové investice. Já říkám, že tak, jak se česká společnost orientuje na kvalitu života, tak začíná se orientovat na investice do vzdělání svých dětí. A to znamená, jsou to nejenom kapitálové peníze, ale jsou to privátní peníze v rodinách a v domácnostech. Já jsem chtěla na Ivana Gabala taky reagovat. Pokud jde o financování, já si myslím, že nelze spolehat na soukromé financování, že je potřeba, aby stát zajišťoval dostatečné financování a zabezpečil veřejné školství. To je jedna poznámka. Druhá poznámka, a ta s tím souvisí, že si myslím, že je chyba, že se duplicitně financují soukromé a církevní školy z veřejných rozpočtů. A třetí poznámka, co se týká Prahy, tak na náš návrh každý rok jsou uvolňovány peníze, konkrétně 200 milionů,
pro školy zřizované Prahou a 100 milionů pro školy zřizované městskými částmi, to znamená základní, mateřské, které jdou na odměny pedagogů. Takže to už trvá několik let, takže i Praha se tomu snaží. Děkuji, byste chtěl dodat? Já bych chtěl jenom upřesnit, jako autor zákona o rozpočtovém určení daní z roku 2012, kde tehdy jsme dlouho zvažovali, a to zásadní, a tím bych chtěl potvrdit slova Ivana Gabala, do rozpočtového určení daní se v roce 2012 podařilo dostat kritérium počet žáků ve školách základních a mateřských zřizovanými obcemi. A teď díky návrhu Libereckého kraje se podařilo zvýšit podíl na DPH a, jak říká paní ministrině, to rozšířit. To znamená, obce jsou teď skutečně motivovány k tomu, protože to kritérium počet žáků ve školách už není jenom do toho, aby do té školy investovali, řekněme, do investičních výdajů, ale i do těch neinvestičních, protože pokud jejich škola nebude kvalitní, tak prostě v rozpočtovém určení daní bude ubývat žáků a tím pádem ta obec dostane na ně peněz. Dobře, děkuji. Já bych tohle téma uzavřel, budeme pokračovat dál, určitě ještě najde příležitost. Teďka se s další otázkou obracím na pana Himla na Zelené. Já jsem ve vašem programu, a zase objevil jsem to leckde, ale u vás mi to přišlo jako nejvýrazněji přítomné, tak jsem objevil otevření učitelské profese, jakoby lidem zvenčí, a návrh na zavedení tvůrčího volna, jakéhosi sabatiklu, když si nejsem jistý, tam byl nějaké přesnější parametry, které nám můžete možná vysvětlit. A děkuji, Ivana, jsem tak pozíma. Možná i poprosit někoho jiného, kdo by se ujel nalévání vody. Jo, už kolegy. Vládne to tak. Jsem multitasking. Dobrý, ne, pohodě. Tak, to znamená, pojďme se chviličku bavit o učitelské profesi, protože ředitele jsem zmínil a ještě se k tomu dostaneme, ale samozřejmě jakoby učitelé, jejich kvalita, to, jak jsou zaplaceni, samozřejmě je klíčová záležitost. A já bych poprosil Hadža Hřimla, aby nám vysvětlil, co myslíte otevřením učitelské profesi. Tak já kromě toho, že tady zastupuju stranu zelených, tak jednak jsem také zastupitelem Prahy 5 a jsem ve školské radě jedné základní školy. A tam opravdu vidíme i na úrovni městské části, i v té škole, nechci se vracet k tomu financování, ale že prostě, a to víme všichni, ta profese není příliš atraktivní z různých důvodů, když, a proto si jako myslím, že je důležité jako fakt jako nějaké jako skokové plošné zvýšení, pak se může diferencovat, jako, aby se atraktivnila. A možná, já nevím, jestli to není jedno z těch témat, o kterém kolegové a kolegyně už někdy diskutovali, kariérní řád, že ono to s tím trošku jako souvisí, vím, že je to téma velice i tady v publiku, velice plné vášně a podobně. My si vlastně a na Praze 5 také jsme vlastně měli zkušenost s tím, že byť to přechodné období bylo desetileté, kdy si učitelé, kteří neměli, nebo ti, kteří vyučovali, neměli pedagogickou kvalifikaci, si ji mohli začít jaksi doplňovat, tak i přesto tam některé naše školy vlastně tím byly postižené. Vím, že třeba některé strany, teď nevím, jestli je to TOP 09, mají vlastně otevření té profese na středních školách pro odborníky z těch jednotlivých oborů, řekněme. My to tam máme možná trošku v tom programu jakoby mlhavě, jako kde, protože si na druhou stranu uvědomujeme, že zejména teda v těch na prvním stupni základní školy je vlastně důležitá jako pedagogická, psychologická kvalifikace těch lidí, nejen v souvislosti s inkluzí. To znamená, a dneska, když si člověk chce dodělat tu pedagogickou kvalifikaci, opravdu mě, jestli se mýlím, tak je to vlastně, musí si to zaplatit sám. My to vlastně, třeba Praha 5 to z části dotuje těm našim učitelům, kteří do toho vstoupili, tak to si vlastně jako myslím, že ten pedagogické minimum, my jsme to tam nazvali pedagogické maximum, by mělo být vlastně jako bezplatné v rámci toho a mělo by být jako třeba trvat v době jednoho roku, mělo by to být prostupné, měli by člověk, když zjistí, to je takový ten známý příklad, je prostě jaderný fyzik a už ho to nebaví a chce jít učit, tak by ta cesta nejen na střední školu, ale i třeba na druhý stupeň základní školy měla být snažší, neměl by, když třeba na to nemá, být nucen k tomu, aby si to celoživotní vzdělání, kterým ty fakulty... To může být zdravotní sestra, že jo? A to tvůrčí volno, jestli... To tvůrčí volno samozřejmě to také jako souvisí, to je také vlastně jako finanční náklad. Protože vlastně už dneska, když učitel se chce dál vzdělávat,
tak ten ředitel musí v rámci svého rozpočtu vlastně to suplování za něj nějak pokrýt. Jo? To znamená, že to vlastně jako by dvojí peníze. Já sám to znám z vysoké školy, já sám jsem toho využil, když jsem prostě dokončoval projekt, že jsem vzal tručí volno. Myslím si, že je to dobré pro tu školu, je to dobré i pro toho učitele. Ve sněmovně se s tím taky šermovalo, když se schvalovala ta poslední novela, byly tam takové různé návrhy, protinávrhy. Neprošel ani jeden, byť teda jako všechny strany se dneska zapřísahají, jak těm učitelům chtěli pomoct, ale už by to tehdy bývali mohli udělat, to říkám jako neparlamentní opozice vlastně tady. Neprošel ani ten nárokový, ani ten nenárokový návrh na to tvůrčí volno toho 7. dubna. A my si myslíme, že je to dobré pro učitele, je to dobré i pro žáky získat vlastně, máme tam minimálně půl roku, jednou za 5 let, pro každého vyučujícího, pro sebevzdělávání, pro to, aby on získal trošku odstup od své profese, od té rutiny, kterou my známe od mnoha učitelů a učitelek. Čili když si to shrnete, vy pod otevřením učitelské profese, vlastně, když jsem to správně pochopil, myslíte, že by to vzdělání mělo být jako koncentrovanější, mělo by být pokud možno zdarma, to znamená, aby člověk z jiné profese, pedagogické, to znamená, aby když do té profese přichází, tak aby měl tu cestu snažší. To je váš návrh. Zejména třeba pro druhý stupeň a pro ten první stupeň je fakt důležité otázka, jak to vzdělání probíhá dneska. Tam ale nemůžete, já si fakt jako myslím, že ty první třídy jsou dneska tak jako komplikované, že tam je důležitá dobrá prostě pedagogická, psychologická příprava. Máme tam ještě jednu věc, která je tam jenom tak jako nahozená v tom programu. Já jsem studoval v Německu, je to, co se mi tam v 90. letech velice líbilo. Tam ten systém vlastně vstupu učitelů do té profese je podobný jako u nás je třeba u soudců nebo u advokátů. Je tam čekatelství na začátku, kde ten člověk pracuje, vlastně zkouší si to a až potom následuje nějaká státní zkouška. A nutno podotknout, že ta státní zkouška, to už si ten stát ověřuje kvalifikaci toho, koho zaměstná. To není státní zkouška, kterou dělá veřejná vysoká škola. To je závěrečná zkouška, pak je nějaký takzvaný referendariát. Ten by bychom také chtěli v rámci toho. A pak by ten člověk vlastně i sám poznal, jestli to chce dělat, nechce dělat, a pak by vstoupil do toho systému. Dobře, dotaz na vás. Já se chci zeptat prakticky, jestli se vlastně nás ptáte na to, co chceme dělat teď v následujících 4 letech, anebo jako vizi, protože tohle, to je vize, to nevěřím tomu, že to jde reálně během 4 let zrealizovat. No, já jsem se hlásil, já jsem dostal otázku, měl bych na ní odpovědět. Já pracuji s tím, co je napsáno v programech, to znamená, dám se na nějaký koncept, a některé ty věci jsou samozřejmě řešitelné relativně rychle, bylo to na začátku, některé budou trvat díl. Pardon. Já jsem měl technickou, že jste, to nevím, jestli to má TOP 09 programu, ale my určitě ten větší prostup odborníku tam máme zcela jasně do škol, do Lundáka. Já teďka to vezmu takhle, jestli můžu, vy jste chtěl dodat? Já jsem chtěl na to reagovat. To jsou všechno věci, které jsme diskutovali, když se připravovala novela zákona o pedagogických pracovnících. A já teda jsem rád, že to máte v programu, ale z dílny TOP 09 byl pozměňovací návrh do tohle z toho zákona právě na to, aby bylo tvůrčí volno na půl roku pro učitele, protože po nějakých letech prostě vy to víte, jste prostě, ten člověk je vyhořelý a za ty peníze, který tam dostává, prostě si zaslouží mít půl roku, dostávat plat a půl roku mít tvůrčí volno, vzdělávat se, sebe vzdělávat se, odpočinout si. A vy to máte? My to máme, to byl náš pozměňovací návrh, to znamená v tom dalším období samozřejmě, že s tím přijdeme. To samé se diskutovalo, to pro prostupnost, přesně na ty střední školy, těch odborníků z praxe, tak, aby si udělali nějaký to pedagogický minimum, ono to bylo trochu vázeň na ten kariérní řád, který pak neprošel, ale i tak, tohle to byl připravený pozměňovací návrh, pro který jsme hlasovali, že jo, všichni, a bohužel neprošel. Kdo pro něj nehlasoval, to se podívejte, pro tyhle dva pozměňovací návrhy nehlasoval, to se podívejte na stránkách. A ještě poslední poznámku k tomu financování a k tomu všemu. My se tady bavíme o 15% pro učitele a já jsem z vysoké školy, nezlobte se na mě, ale musíme myslet i na učitele na vysokých školách. Protože dneska učitel na vysoké škole, odborný asistent, který má magistra a má PhD, tak jeho nástupní plat je většinou tak 20-22 tisíc korun. Hrubýho, ano, hrubého. Jo. A dneska středoškolští učitelé mají mnohem vyšší platy, než mají učitele na vysokých školách. Já mám
přímo případy, kdy nám lidi odchází učit na střední škole, protože říkají, já už na té vysoké škole učit nebudu, tady je mnohem větší stres, musím dělat vědu na té střední škole. Takže když se bavíme o o investicích do školství a do platů, měli bychom myslet i na vysoké školy. A já jenom chci ještě poslední poznámku. A mně se líbilo to, že jak teď byl tlak na vládu a na Pilného, že školský odbory řekli, že pokud se nepřidá vysokým školám, a to jsou školský odbory středoškolský, ne ty vysokoškolský, že budou držet basu s těma vysokýma školama. Takže tam bych viděl to pozitivní. Dobře, vy jste chtěl dodat? Ano, já bych řekl, že do roku 2003 jsme neměli žádný školský zákon a školy fungovaly. Pak se pomocí pár hlasů, mimo jiné opileckého přeběhlíka poslance Kota, ten zákon prohlasoval a nyní máme 320 stran. Zrovna tak vznikl zákon o pedagogických pracovnících. A já bych se rád zastal ředitelů, protože já si myslím, že to vesměs slušné a svéprávné bytosti. A když mají možnost, jestli před tu katedru postaví traktoristu na ty počty nebo matematika, tak tam postaví matematika. Čili pro mě ten zákon je redundantní. Ty ředitelé by měli mít prostě tu možnost, protože byly doby, kdy nebyli jazykáři. Teď je doba, kdy nejsou chemici, matematici, učitelé odborných předmětů a ten ředitel je v zoufalý situaci, někdo do té třídy musí přijít. A stát ho ještě buzeruje nějakým pedagogickým minimem. Já jsem měl třeba, ještě taky můžu mít prostor, já jsem měl třeba jeden z nejlepších kantorů na jazyky, když horko těžko člověk scháněl, byly třeba ženy, které byly tlumočnice, ale měli hodného manžela, tak nechtěli do šesti někde vyšilovat po překladech, po firmách a nastoupili na půl úvazku. Pak jim děti odrostly, manžel byl ještě stále hodný, tak dostali větší úvazek, jednou jsem dokonce udělal zástupkyní. No a tato paní po 20 letech, skvělá učitelka, odbornice, francouzštinářka, fakt byla nucena si jezdit do Olomouce o víkendech dělat jako pedagogické minimum, to mi přijde naprosto neuvěřitelné. K tomu tvůrčímu volnu řeknu, no, ono se vždycky hezky rozdává, když je to z cizího. Jo? Ty kantoři samozřejmě by si zasloužili větší peníze, je skvělé, třeba každý druhý rok mít volno, lidi by potřebovali bydlení, čili spousta kantorů dala přednost, by měla možnost bydlení, školního bytu a tak dále, ale to stojí hrozně peněz. Já jsem to jako musel platit ze svého a když jsem dal vybrat svým kantorům, jestli chtějí jako zvýšit flat o 13%, anebo že za 7 let by jako měli půl roku volno, ani jeden to volno nechtěl, přeci řekli, buchví, jestli ještě mezi tím nevyhodím, nebo jestli se dožijou a tak dále. A tadyhle ten sabatikal v reálné situaci normálně skončil. Jo? Čili to je takový trošku jako předvolební populismus, že můžeme zmínit velice lukrativní věci, které vy kantoři rádi viděli. Já jenom to, co jste říkal, to znamená, pro vás je otevření té profese, to, o čem se budeme mluvit za chviličku, a to je, nechme to na ředitelích, ať si vezmou Vesměř ano, stačí základní předpoklady, bezúhonost a nějaký vysoká škola. Já jsem profesor biochemie, učím na vysoké škole, jezdím učit do Lince a nesmím učit na střední škole. Dobře, děkuji, vy jste chtěli? Tak já se pokusím jednoduše. Co se týká středních odborných škol a gymnázií, tak se domnívám, že právě vysokoškolští učitelé, ale také vysokoškoláci v případě odborných předmětů by měli mít možnost vzdělávat děti na středních školách a gymnáziích. Studenty. A co se týká základního školství, tam bych byla tady velmi opatrná, včetně tady musím říct i druhého stupně, na rozdíl od kolegy. Nicméně bych to viděla tak, aby byla větší možnost pružnějšího doplňování aprobací, protože to slyším velmi často od ředitelů, že mají třeba šikovného matematikáře, ale to, aby si vlastně, aby ho zmotivovali jako pozitivně a zároveň aby mu umožnili reálně se třeba dodělat tu aprobaci na fyziku, tak to moc nefunguje. Tak to si myslím, že by byla snažší cesta. A potom se musím zastat a tady povolat kolegu Váchu ke spolupráci v rámci vysokých škol. Já jsem se o to snažila a musím říct, že se to zatím moc nepovedlo. Přesvědčit děkany pedagogických fakult, aby opravdu udělali speciální akreditované programy pro doplňování vzdělání formálního pedagogického, když tady zase ta jiná noha školství toto požaduje. A skutečně mě velmi trapně, musím říct, když slyším historky paní učitelek ze školy, kdy třeba ze škol základní, kdy třeba po druhé, po třetí začínají ty formální studia pedagogická. A skutečně třeba selhávají na tom, že neudělají svíčku, jo, nebo ne, výmik, jako, nebo jako ne, teda nezaplavou stovku, jo, a to se jako opravdu reálně děje, jo, a to teda je fakt nesmysl. A bylo by dobře, kdybychom se vzájemně pomohli, protože co chceme očekávat, když se ani učitelé mezi sebou, tedy učitelé nerespektují to své postavení, a myslím si, že to je věc, kterou bychom pohodlně zvládli, všechno to, co jsem řekla, nejenom za 4 roky, ale klidně i za 2. Takže děkuji, jestli chtěla dodat ještě. Ano, na pedagogické fakultě to plavání dává fakt zabrat, to můžu říct z vlastní zkušenosti. Splavala taky, jo. Taky jsem plavala.
Ale chtěla jsem se vyjádřit k tomu otevřenosti učitelského povolání. Já bych varovala před tím snižovat vzdělávání učitelů, včetně toho přecházení z jednoho stupně na druhý, protože on každý ten věk, a je to vidět zvlášť u základního školství, každý ten věk má svá specifika. Může to být člověk, který je vynikajícím odborníkem, ale nemusí umět předávat ty znalosti. To je jedna věc. Druhá věc, myslím, že když jsme tady mluvili o platech učitelů, které jsou velice důležité, souvisí s tím prestiž toho učitele. A já si myslím, že určitě nepomůžeme prestiži učitele, když budeme snižovat vzdělávání, když dovolíme, aby učil každý kdekoliv. A když... No, mluvili jsme tady o tom. Jsou vysokoškoláci, to budou pořád. A když budou učit vlastně rodiče doma své děti na individuálním vzdělávání a tak dále. Myslíte, že když rodiče učí domácím vzdělávání, že to je snižování prestiže učitele zcela určitě. A potom další věc, týká se to i speciálních pedagogů. Teď, když se dovolila inkluze, tak vlastně učitelé jsou nuceni suplovat práci speciálních pedagogů, kteří se na svůj výkon připravují 5 let. Pokud jde o sabbatical, tak na vysoké škole, proč ne, neumím si to představit na základní škole. Protože skutečně tam by to naráželo na organizaci. My nemůžeme sehnat učitele do základních škol, bylo tady řečeno, nebo nejenom do základních, kolik tady chybí kantorů. A my budeme schánět někoho, kdo tam půjde na tuhle tu dobu. Dál ty děti, zvlášť se všemi možnými poruchami, které tam jsou na té škole, v těch třídách, tak oni potřebují určitý řád, potřebují člověka, který se jim bude věnovat, a ne, aby tam docházelo k tomu, že najednou jim vypadne, já nevím, na půl roku zase učitel a bude se tam takhle střídat. Takže to, umím si to představit na vysoké škole, ale na základní. Na základní sabatiku, ne? A profesi byste neotevírala? Profesi do této míry, jak bylo řečeno, ne. Dobře, děkuji pěkně. Pane Gabo, chcete vydržíte ještě. Tak já z titulu programu KDU musím říct, že učitel je považován za ústřední ve škole. Já k tomu dodávám nikoliv jediný. A myslím si, že jeden z důvodů, pro který my jsme shodili kariérní řád, bylo, že jsme nabyli dojmu, že víc a víc tu profesi a ten stav uzavírá vůči těm vstupům zvenku. Pan ministr nás na klubu prostě nepřesvědčil o tom, že to tak není. A z tohohle titulu bych rád řekl 2 poznámky. Jednak souhlasím tady s kolegou Klausem o tom, že si myslím, že to slovo a odpovědnost ředitele by v tomhle měla být jako kruciální pro určení té kompetence. A taky odpovědnost. Jo. Já si myslím, že kdyby ty ředitelé rotovali po 5 letech, že by to nebylo vůbec špatný, ale to je... To asi nešlo dělat. Ale tak já nevím, jestli by to šlo dělat nebo ne. Ale i nejenom pro žáky a pro studenty, ale i pro kantory by mělo platit alfa omega motivace. Z toho důvodu si myslím, že by v těch... učitelských profesích se měli objevit ty mentoři, jak jsem o nich mluvil, to znamená lidi, kteří neučí odborné předměty a starají se o ty děti, o jejich motivaci, o jejich vztah k profesi, o jejich pozici ve třídě, o jejich vztah, já nevím, a k jejich vlastnímu vzdělání a plánům. Konkrétní dotaz, nebylo to tak, že v kariérním systému vlastně poprvé se na mentorskou profesi pohatovalo, myslím, tady jste schodili do stolu. A no, my jsme to primárně schazovali ze stolu kvůli tomu uzavírání. No, to bylo to primární. Myslím si, že ty mentoři, představa, že bychom měli zhruba asi čtvrtinu kantorů jenom na mentoring a ne na výuku, je zatím pro nás jako naprosto nedosažitelná. A přitom ty děti by tím výkonově a motivačně získaly obrovsky dopředu. Já zkusím jenom odbočit.
A velmi stručně, já jsem seděl 4 roky taky v komisi pro kontrolu Generální inspekce bezpečnostních sborů, která řeší kriminalitu policistů, vězeňské služby a podobně. Za 4 roky se mi nepovedlo přesvědčit ani pana premiéra, ani ředitele toho GIPSu, že by v té službě měly být psychologové, který v okamžiku, kdy policisti dojedou motorkáře, který se dopustil trestní činnosti a ujížděl jim a upadne, zraní je, prostě do něj nebudou kopat. Čili vy chcete říct, že prostě tohle ta profesie jako je jako potřeba? Já jsem říkal, jestliže ty děti mají těžkosti v komunikaci doma v určitým věku logicky a je to kritický věk pro výběr profese, další vzdělanostní dráhy a podobně, tak ty školy nemají lidi a nejsou vybavení na to, aby se systematicky každému dítěti jednotlivě a jeho rodičům věnovali. A to, že to ty anglosaské školy dělají, tak dosahují od těch dětí daleko větší jejich motivaci a determinaci v tom, co chtějí, kudy chtějí, co chtějí studovat a že to vědí. Naše děti to vědí a nemají tu motivaci a doplácejí na to. Technická poznámka paní Valachová. Já jenom chci říct, že ten kariérní řád, což je tady novela zákona o pracovních pracovnicích, tak jak tady byl smeten ze stolu v červnu poslaneckou sněmovnou, tak ten právě obsahoval snížení přímé pedagogické činnosti metodiků, školní prevence, výchovních poradců, zvýšení jejich příplatků a stejně tak samozřejmě zakotvení kariérního poradenství. Ale říkám to informačně, neříkám to zhrzeně, protože já si myslím, že... Prostě kdybyste se do velmi odborné debaty, kterou nechci... Já to jenom konstatuju, že to tam skutečně, bylo a spíš se těším na společnou práci. Prosím, pane. Já chci říct, že jsme tady přes hodinku a zašlo v debatě za, řekněme, odhaduju 10-15 výborných návrhů, ale ty vždycky jenom byly vystřelený. Nebylo to tady rozdiskutovaný, aby se třeba plénum shodlo na to, že to je opravdu dobrý, aby se zavázali všichni zde sedící, možná výjimkou paní Semelovi, že to tak opravdu prosadějí, že to tak opravdu chtějí, že to je dobrý nápad a že s tím něco budou dělat. Tady je problém, že já tomu prostě nevěřím. Tady říkají lidé, kteří byli u toho 20 let nebo 25 let, vlastně svůj nějaký nápad, který je dobrý. Tamhle pan Gabal řekl, ředitelé by se třeba mohli po 5 letech stříhat. Ne, po 5, oni jsou na 6letý, že jo, období jmenovaný, ale třeba, že se stanoví, že budou 2 funkční období na jedné škole se stanoví. Pojďme o tom diskutovat, nemyslím teď, ale prostě po volbách. Výborný nápad. Já nejdřív zareaguju na 25 let, kdo u toho byl, já jsem stál 25 let za katedrou, na rozdíl tady od ostatních, čili no, já jsem u toho nebyl. Tam ještě stojí teďka. A druhá věc, já bych se rád vymezil vůči tomu kariérnímu řádu a zcela jednoznačně řekl, že to je věc, která nemá žádný smysl. Jo, ono se tomu dá dát nějaký obsah samozřejmě. Stejně jako je nesmysl kraje, tak taky mají nějaký obsah a bobtnají, tak zrovna ta kariérní řád může mít obsah. Vemte si, že první pokusy zavést kariérní řád byly za ministra Sokola někdy před 20 lety. Mezitím čtvrtina učitelů zemřela nebo šla do penze. Poslední, na co by si vzpomněli na smrtelný postel, by byl nějaký kariérní řád nebo něco takového. Jo? Ale my tady neustále řešíme už asi 9. volební období, už musíme to přijmout. Já jsem byl pozorný jako host, abych rád dokončil svou myšlenku. Tak, a ta je zhruba tato. Když vy jste vzdělaní lidé a odborní, čili když teďka jste za úkol rozdělení do skupin, že máte vymyslet kritéria na 3 kategorie učitelů, 7 kategorií učitelů nebo 19, tak to za 3 hodiny budete mít hotový, budete mít vymyšlený kritéria, budete mít vymyšlený názvy těch stupňů a vesele se ve sněmovně o tom může hlasovat, kde nějaký poslanci, které to většinou moc nezajímá, pro jednu z těch variant zdvihnou roku a bude kariérní řád zaveden. Jo? Čili ta věc prostě z povahy věci nemá smysl. Hodnotit své kantory má ředitel školy, tečka. Školu hodnotí Česká školní inspekce, jestli všechno dodržuje, tečka, kariérní řád je zase umělý další krok, který přidá byrokracii, sever ředitelům jednu z posledních kompetencí, kterou ještě mají a samozřejmě se na tom vyřádí média a politici, že o tom žvatlají už jako 20 let. Dobře, děkuji, já to teďka uzavřu a znovu bych oslovil pana Klouze, protože jste teďka na řadě. Výborně. Jsem na řadě hned několikrát. A vy jste samozřejmě na jednu věc, na kterou jsem se já chtěl zeptat, tak vy jste nám ji už tady řekl opakovaně, takže tu víme. To znamená to, že ODS, a nevím, nakolik vy jste autorem toho programu pro vzdělávání, předpokládám, že minimálně částečně ano, tak výrazně podporujete samostatnost ředitelů. Je to tak. Ano. A
Já bych se teda, čili to asi nemusíme úplně rozvádět, protože to jste nám tady v různých podobách už řekl. Ale no, to rozvést ještě. Ale to právě já nepotřebuji. To, co bych potřeboval, je, mě tam zaujala jedna věc, a to je snížení rozdílu v regionálním školství, což samozřejmě trochu s funkcí ředitelů souvisí, ale jestli byste tenhle bod vašeho programu mohl rozvést. Snížení rozdílu v regionálním školství. To nevím, co tím myslíte, jakého rozdílu. To je zvláštní, je to z vašeho programu. Ale já si můžu pomoct. No. Já jsem byl... Je to nějaký výňatek? Já jsem byl na jedné debatě, kde za vás byl Jiří Nantl, myslím, a on říkal, že vlastně v tom regionálním školství v různých krajích vyprávají velké skupiny z toho, a že prostě to školství má různých krajích. Ano, že školství má školství do kanon. Tak vám děkuji, tak my máme v programu, že regionální školství musí být na prvním místě a je tam teda samozřejmě taky upozorněno na to, že v různých krajích berou školy na žáka různé peníze, často jsou ty rozdíly velice značné a to by nemělo být. No. Jo, jasně. Takže to je vlastně finanční záležitost. Já mám technickou, proto zřejmě Občanská demokratická strana jako jediná nepodpořila změny financování škol, které to řeší, ale to mě jen tak jako napadlo. Takže teď trošku si tady budeme pošlapovat. Dobře, takže já se zeptám na jinou věc, kterou tady mám a která mě zajímá, a která mám pocit, že je vaše dlouhodobé téma, takže tady vlastně zaskočím. A to je snižování administrativy. Jestli byste mohl pojmenovat, že to je taky věc, která se objevuje jako v různých programech, ale ODS v tomhle je poměrně jako je to poměrně výrazné téma. Co si pod tím máme představit? No, když jste ředitel školy. Je to zcela prakticky. Ano, to prakticky řeknu. Když jste ředitel školy, tak se snažíte tu školu nějakým způsobem poznést, věnovat se kantorům, chodit na hospitace, starat se o školní jídelnu, starat se o kurikulum a tak dále. A kromě toho vykonáváte i nějaké povinné byrokratické úkony, třeba zasíláte zahajovací výkaz a podobně. Těchto věcí narůstá, takže normální ředitel tak do úterý do oběda už pouze jako odesílá výkazy kraji, ministerstvu a tak dále, věnuje se těmto činnostem, což je strašně demotivující pro ty ředitele. Takže když to vezmu po pořadě, jednotné přijímačky, přínos relativně nulový, obrovská agenda pro školy, že stát má kontrolovat výsledky, nikoliv jak tím stát dojde. Pamlsková vyhláška. No tak ředitel zase nedělá nic jiného, než řeší s vedoucím bufetu a s vedoucím školní jídelny, co teda ještě nesmí uvařit a jestli tam můžou dát šunku nebo nemůžou, byrokracie. Dosávající pravidla vyhovující. Maturity. Obrovský moloch. Já jsem pro státní maturitu, nicméně stát si má hlídat svoji laťku, vytvořit 3 testy, které se buchy už nazývají didaktické, čeština, matika, cizí jazyk, ty přiletí do školy, napíšou se za dozoru komisaře, opraví se, děti, co mají 5, nemůžou odmaturovat, ty, co mají 4, můžou od školy dostat maturitní vysvědčení. Všechno ostatní si mají dělat školy podle svých potřeb, všechny ústní, slohy a tak dále, a tak dále. Kariérní řády, další byrokracie, stát by měl vydat, ještě já se ještě dokončím, já jsem pro brutální škrtání toho školského zákona a dalších zákonných norem. Jednu z mála věcí, co bych přidal, že bych vyjmenoval věci, které ředitel povinně musí reportovat kraji, obci nebo státu a všechno ostatní, že je striktně nepovinné. Tak to by, myslím, těm ředitelům hodně pomohlo. Paní Valachová, jak se k tomu chtěla... Jenom chci říct, že se týká byrokracie, vlastně, kde opravdu vzniká těch nejvíc papíru a nejvíc to opravuje školy, tak to jsme podrobně zjišťovali a skupodivu je to velmi zajímavé, protože největším obtěžovatelem škol rozhodně není ministerstvo školství, ale je to ku podivu ministerstvo financí a potom tady to všechno, co se děje s financováním rozpočtu, s posouváním těch peněz dolů, nahoru, s vykazováním, s neustálým sledováním v toku těch finančních prostředků. To je největší administrativní zátěž. Nyní tady ještě povýšená o to, že je registr smluv, který teda sice zákonodárce tomu chtěl, aby nedopadal samozřejmě na školy, nicméně bohužel řada zřizovatelů přesouvá tuhle povinnost na školy nebo na ředitele škol, to není nikde zákonně, dělají to zkrátka čistě fakticky. A já si myslím, že tady bychom opravdu měli tady zaříznout pořádně tu škrtací ruku zákonodárce, ale jsou to tady úplně jiné předpisy, než řekl Václav Klaus mladší. A myslím si, že opravdu, když toto zlikvidujeme, tak potom samozřejmě
ředitele budou mít prostor více na to být pedagogickým lídrem týmu a tady se shodujeme, že ředitel skutečně by měl být pedagogický lídr. To je jeho hlavní úkol. Tomu rozumím, ale já jsem zrovna včera v nějaké sezení asi s 9 řediteli a řediteli přijdu do často a na tu administrativu oni si stěžují velmi často. Ano. Ale oni si třeba stěžují, kromě jiného, na velmi jako masivní administrativu spojenou s inkluzí. Ano, já se no. Ano, to je to právě ono. Tím, no. Tam jde o to, že vlastně minulý rok, když tady v podstatě vstoupilo v účinnost to jediné nové, sice financování, bezplatné financování, nebo takhle financování podpůrných opatření, aby bylo bezplatné, že to je jediná věta mimochodem, která je zásadní. A ne, když si porovnáváte oba dva, kdybyste si porovnali kolegové, co se prohlasujete za experty, ty dva zákony, tak opravdu porovnáním zjistíte, že základní věta, která je tam jiná, je to, že podpůrná opatření jsou bezplatná, jsou hrazená. To, že byla bezplatná, to máte pravdu, pane kolego, když tady na mě pokřikujete, ale zeptejte se ředitelů, jak to bylo v praxi. A co se týká tedy vlastně toho financování, ten první rok probíhal tak, že ministerstvo dalo peníze na toto do rezerv krajů, na to se zase ředitelé stěžovali, že kraje neuvolňují ty rezervy směrem tedy ke školám a proto ministerstvo přijalo tedy danajský úkol, ne dar, ale spíš úkol, protože v tom nechtělo školy nechat. 1. ledna od tohoto roku tedy vlastně probíhá to financování tak, že to, co je jasné do konce roku, tak se nasype přes normativy, to ředitelé škol oceňují, to je jednodušší, ale potom, když se změní ten stav každý měsíc, tak to se raportuje a vlastně tedy to, co si stěžovali ředitelé, že dostali v půlce roku, nebo na konce roku, ale asistenta pedagoga celý rok museli financovat, tak oni opravdu každý rok dostanou poctivé peníze. Ale stávající systém financování je tak složitý, že samozřejmě je zahlcuje papíry a ten je změněn od toho následujícího roku 2019, takže je to pravda, ale souvisí to s financováním. A s financováním, a čili vy říkáte, že prostě ta situace se promění teda od toho 1. ledna? Promění se změnami financování škol, přesně tak, protože ty byly schváleny parlamentem a od 1. ledna 2019 budou vlastně posílat se ty peníze obarvené přímo školám na základě tady vlastně ne papíru, ale jako už tady nastaveného standardu. Já se pokusím být stručný, vy už jste jedno téma, inkluze řekl to výrazným způsobem, tak jak je provedena, zvýšilo byrokracii na školách. Druhé, to, že ta byrokracie už je na hranici, o tom svědčí třeba masivní nepodpora kariérního řádu u učitelů, protože představa, že s tím bude další byrokracie, tak mnozí učitelé raději ty peníze odmítli za to třídnictví a za určité, než by šli do další byrokracie. A ještě jsme tady nezmínili jednu věc, která k tomu velmi přispívá, a to je byrokracie, která vlastně ani není zákonem nařízená, ale kterou tak trochu provozuje Česká školní inspekce, protože v alibismu, kdy se ti ředitelé nebo učitelé snaží před určitými věcmi nebo kritikou inspekce chránit, tak vyrábějí další a další papíry, záznamy a nesmyslná šetření a prohlášení a podpisů, protože kdyby náhodou přišla inspekce a bude tam ten inspektor, který to. Já sám jsem jako místostarosta za zřizovatele nedávno byl u výsledné zprávy České školní inspekce v naší škole. Já jsem byl zděšený, když mě paní inspektorka asi 40 minut reportovala, co všecko by změnila v rámcovém vzdělávacím programu, že na straně 16 by nahradila větu tu, větou tou a tak dál. A mi říkal, víte, já jako zástupce zřizovatel se chci zeptat, jak se v naší škole učí. A říkal, no to my nevíme. Jo? Já jsem říkal, tak co jste tu dělali? No my jsme tady od kontroly papíru. No, tak tomu by rozhodně Česká školní inspekce být neměla. Já bych tomu měl jako poznámku velmi praktickou. Jak jsem mluvil několikrát s ústředním školním inspektorem, tak mi kladl na srdce, pokud se s někým takovým potkám, takže mu mám zavolat. Tak prosím, zavolejte. No, já to zavolám. Já jsem to oni tak říkají, jako, že vám máte zavolat a nic se nestane. Že inkluze obrovským způsobem zvýšila byrokracie, jasné, to nemusíme diskutovat, fakt já si to řekl přesně. Obrovský nárůst byrokracie jsou ale ty rámcové vzdělávací plány a ty školské vzdělávací plány. Jo? Protože každá škola měla poměrně své jednoduché osnovy, ředitel podle toho kontroloval výuku, fungovalo to, no a nyní je tam 300 stran, kde CTRL se kopírují všechny požadavky, průřezová témata, máte to špatně, pane řediteli, není to v souladu, jo? A to je zase obrovská byrokracie. Já vám řeknu upřímně, jestli to můžu dovolit,
My jsme měli normálně naše staré osnovy, podle těch jsme řídili školu a v Trezoru byly asi 300 stránkově zlatě jako ovázáno stužkou jako školský vzdělávací program, který se nesl, když do školy vkročila inspekce. Můžete mi nadávat a smát se, ale zatím jsem byl vždycky první ve státním maturitě s tímhle přístupem, protože já bych podle toho tu školu řídit nemohl, jo? Takový ty kompetence, k čemu si zajistit si celoživotní kompetenci, jak se řekne německý pes a takovýhle věci. Já jsem měl radši prostě, když tam bylo biologie, člověk, nebo rostliny, nebo co se bere, abych mohl kontrolovat, co je tam za učenici. Čili to je další obrovská byrokracie, která v tom školství jaksi buchná a spousta lidí se na ní dobře žijí. Takže děkuju. Tak, technická. Netýká se to jenom školství. U té obrovské byrokracie by velmi pomohlo, kdyby v zákonech nebo vedle zákona bylo vždy jméno člověka, který tam nějaký ten paragraf, respektive nějakou tu větičku napsal. Protože by se najednou zjistilo, že prostě možná existují lidé, kteří nám zasírají, teda chtěl jsem říci, kreativně zanáší své byrokratické nápady do právního systému. Takže to je jenom taková drobnost, ti, kteří budou v parlamentu, tak jestli by třeba se zrovna o takovouhle drobnost postarali, aby... Kdyby to bylo s autogramem. Tak. Já jsem chtěla říct, že pochopitelně, ale to všichni víme, neříká se administrativa obrovská pouze ředitelů, ale učitelů jednotlivých, které musí papírovat, namísto toho, aby se mohli klidu připravit na vyučování. Vemte si to, že kantor vlastně nad rámec svých povinností tenkrát právě vytvářel na kolenou školní vzdělávací programy, místo toho, aby teda mohl v klidu učit. Inkluze, obrovský nárůst administrativy. My jsme nezvedli ruku ani pro kariérní řád právě z tohohle důvodu, že by tam byl další nárůst administrativy. Já si myslím, že je naprosto logické, že se nakonec ozval ten obrovský odpor, kde více jak 20 000 kantorů podepsalo petici proti kariérnímu řádu a tohle byl jeden z hlavních důvodů. Jinak, co by mělo být, aby se to snížilo? Já si myslím, že by si měli sednout za jeden stůl zástupci různých rezortů. Byla tady řeč o ministerstvu financí, takže ministerstvo financí, ministerstvo pro místní rozvoj, ministerstvo školství, ale také asociace ve vzdělávání, případně odbory. Aby dali opravdu dohromady tohleto všechno, o čem tady byla řeč, a aby snížili, snížili administrativu, aby učitel opravdu mohl především učit. Dobře, o tom se mluví hodně dlouho a je otázka prostě, jak se to vlastně teda prakticky dá udělat. Protože to je... Proto by tam mělo být o té komunikaci a o tom, aby se opravdu odborníci k tomu sedli a hledali ty cesty na snížení ještě. Já bych jenom chtěla říct, že opravdu zásadní papíry souvisí se způsobem financování. To z našeho pohledu jsme odpracovali včetně toho, že se odstraní to v podstatě mnohem jakoby náročnější administrativní financování těch individuálních potřeb dětí. Je to od roku 2019, to je schváleno. Jo, to je první věc. Druhá věc, také si prosím přiznejme, že od roku 2005, ačkoliv mají školy plnou právní subjektivitu, nedostali žádné systémové financování neučitelů. Já jsem zmiňovala na začátku, že teprve teď tady se vůbec nalézá, že jsou nějací potřeba. A tady je potřeba říct, že třeba pan ředitel nebo zástupce je velmi často zatížen věcmi, které jinak dělá personalista v každé jiné, bych řekla, společnosti, příspěvkové organizace nebo účetní. Takže je samozřejmě i byrokracie, která je nutná, ale nemají dělat učitele. To asi podepíšeme všichni, ale je to tady dlouhodobá věc, ale zase se s tím něco udělalo, jak tady se změnami financování, tak se zvyšováním rozpočtu. A na závěr, víte, já opravdu použiju nekorektně argument, normálně to nedělám, že jde o děti, tak se snažím brzdit, jo. Ale jako není povinnost ředitele školy si žádat o podpůrná opatření, o financování, se má pocit, že má peněz dost z normativu, jako doposud. Nemusí si žádat, ať se nežádají. No, to není povinnost. Nežádají, no. To není povinnost, ať nedělej se nežádají. Ani peč. Ať se nežádají, jestli je to všechno v pohodě. Jo, a hned si snížíme administrativní zádost všichni.
Jo, jako je to opravdu, říkám to, je to nekorektní reakce, ale já nebudu pořád poslouchat takové nekorektní argumenty. Jo? Je to pro děti. Třeba individuální jestli dovolíte. Nemusí si žádat, nemusí, já se nežádám, když teda mají dost. Tak, děkuji, není pan Gazdík, pan Gabo. Jenom stručně, já ještě tady bych poprosil vás všechny jako odbornou učitelskou veřejnost. Já bych tak optimistický jak Katka nebyl s tím financováním regionálního školství, protože momentálně to vzal do ruky odbor 2 ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy. A co s tou byrokracií s novým financováním regionálního školství ještě vymyslí, to Bůh stud. A chtěl bych vás všechny poprosit, abyste to bedlivě sledovali, aby prostě sice jsme nedostali o 5 miliard víc peněz do regionálního školství, což je fajn, ale ta byrokracie nezůstala stejná a to se rozhoduje teď. Dobře, děkuji. Tak jednak, když to, jo, jednak na tu poznámku o tom autorizování těch pozměňovacích návrhů, oba dva ty školské zákony, které nám Kateřina Valachová tlačila sněmovnou, tak když se projednávali, tak to projednávání bylo tak důkladné, že všichni ostatní, kteří nedělali to školství, já jsem to chtěl poslouchat, tak jsme o tamtať utekli, protože k tomu vystupovali všichni. No, to byly jedné z nejdůkladněji projednaných. Jo, já jsem k tomu párkrát mluvil, protože prostě jsem říkal, projednáváme stav školství a všichni utekli, protože to nemůžou poslouchat. A rád vás v té sněmovně uvidím. My jsme pracovali jako klub celou sněmovnu pro vaši představu, jenom v 11 lidech, celou agendu. V tom případě pak spoléháte na toho člověka, který má na starost to školství, že to má naštudovaný a že ví, o čem mluví a že když mu položíte otázku, odpoví. A to jenom technicky. Jo. Teď k tomu problému jakoby té byrokracie. První, co je, je prostě extrémní možnost, aby ředitel školy dostal balík peněz a prostě hospodařil s nima. A jestli prostě vezme pokladnu a uteče z účetní a už peníze nejsou, že jo? A pak pan Gazdík bude muset schánět jako v obci prachy na to, aby děti mohly chodit do školy. To může stejně, jo. Jo, no ne. Je to kriminální akt. Jasně, jasně, jo. Ale to je prostě jenom pak samozřejmě ty rizika toho jiného hospodaření nebo velké divergence způsobu hospodaření a jejich kontrolování je jedna věc. A druhá věc je ten podrobný reporting. Ten podrobný reporting, když se podíváte na cokoliv jako dalšího, na programy, na strukturální financování a všechno, je prostě běžný. Problém, který tady nastal, že nám tak strašně zaostal e-government, že my to prostě jedeme všechno v různých systémech softwarových, v různých agendách, v různých papírech, všechno dublujeme papírově, já nevím co všechno. To znamená, ten problém je i v tom, že my máme ten stát hodně zatuhlý v duálním systému papír a elektronika a teď prostě nevíme, jakoby čí jsme. A pak ještě jednu poznámku. Mě zajímá ten problém toho rozdílného regionálního financování, protože když se podíváte, jak školy využívaly nebo nevyužívaly evropskou strukturální pomoc, tak zjistíte, že zatímco ona je namířena k tomu, aby pomohla strukturálně zaostalým regionům, u nás zejména Ústecký a Moravskoslezský, tak nejvíc těch peněz šlo do těch regionů, který mají nejvíc našlapaný školství, děti z nejlepších rodin, s velkým kulturním kapitálem a ze všim. A teď jako já si myslím, že by to financování mělo být posilované zejména v regionech, kde jsou děti prostě z rodin s menším sociálním původem, s horšími, tam, kde jsou problémy s rekvalifikacemi, tam, kde jsou problémy s nezaměstnaností a ze všim. Jo. A teď, kdybychom důsledně vnesli ještě tenhle sem, a protože to nám, já nevím, děti z Moravskoslezského kraje z hlediska jejich šance dostat se tady vedle na filozofickou fakultu mají asi, já nevím, poloviční šance, možná méně třetinový. A my to nejsme schopní vyrovnat, protože to nedofinancujeme. A teď, kdybychom dokázali jednat podle pravidla, dáme nejvíc peněz tam, kde jsou ty jakoby sociálně nejsložitější podmínky, tak si to ještě výrazně zkomplikujeme, ale celková výkonnost vůči těm dětem bude férovější. To znamená, já si myslím, že my máme tu byrokracii taky mimo jiný tak jako by rozbujelou, že v tom nemáme priority toho, co bychom chtěli, aby ten systém dosahoval.
Jo? Že máme problémy, že platíme kantory a nevzděláváme děti, obrazně řečeno, já nemyslím, že by to ty kantoři nedělali. Jo? Ale kde jsou teda naše priority, když nám i strukturální pomoc tak strašně rozvrstila školy, že některý si na to nešahli, protože to pro ně byla moc velká byrokracie a ty, kteří se toho nebáli, si šahali poměrně pro velký peníze. Dobře, děkuji za poznámku. Prosím, jestli paní Valachová tomu něco chtěla dodat a potom bych Ivanka Balo, já myslím, že upozornil na problém, který skutečně existuje, jenom vlastně já jsem chtěla položit trošku řečnickou otázku, jestli skutečně to mají vyřešit školy. Jo? Protože já vlastně vnímám na školách frustraci z toho, že protože povinná školní docházka se stala jediným místem, kam tady rozhodně jo? To dítě musí zavítat, tak vlastně na ty školy se víc a víc valí funkce sociálních pracovníků v uvozovkách, protože musí jo, zohlednit ty rozdíly právě třeba z rodin, ze sociálního prostředí. Máme úplně v troskách dětskou psychiatrii, takže i když děti nemají zdravotní postižení, tak můžou být samozřejmě náročné v různých jakoby, fázích prostě na výuku a učitelé taky se s tím neví rady, ale ten problém je v tom, že nemáme dětskou psychiatrii, jo. Máme problémy, že nemáme střediska podpory rodiny, myslím preventivní, ne jako ospody, jo, nějakou represi a ty. A tohle všechno, protože ty děti ve školách prostě být musí, tam chodí, tak se sype na školy a na učitele. Já to vnímám skutečně jako velký problém a učitelé se snaží, co můžou, potom to vede k tomu, že máme teda sociální pedagogy, já to určitě podporuju, máme prostě školní psychologi, máme školní logopedy, ale myslím si, že by pro to další funkční období jsme se měli zhodnout jako tady aktéři školství na tom, že také sociální věci, zdravotnictví musí nám dát tu pomocnou ruku a že to nesmí být jenom na školách, že školy to sami nezvládnou, jo? To na ty učitele všichni utečou. Ještě jenom krátkou poznámku tady ke kolegu Klauzovi. Já to nemyslím tak, že byste neměl pravdu, jo? Ale složení vašich studentů jako z kulturního kapitálu, sociálního původu, finančního původu a podobně, vám samozřejmě umožnilo to kurikulum švihnout do trezoru a v podstatě otevřít prostor k tomu, ať ty kantoři s nima dělají, jak umějí, protože ty děti prostě jako na to měli. To my jsme měli, jak umějí. My jsme měli dost vyfracovaný systém, jak kontrolovat, jak se děti posouvají v angličtině. Tohle nemám na mysli. Já jenom chci říct, že samozřejmě, když někdo dělá potom ve škole v Ústí nad Labem, nebo já nevím, v Rumburku, nebo něco podobného s dětmi, které jsou jinak materiálně, jinak finančně, jinak sociálně, jinak kulturně jako bekovaný doma, tak jako musí ta škola nasadit prostě daleko to máte, jinou. To máte pravdu, že to mají mnohem těžší, ale taky tam fungují jednoduchý pravidla opatření, nikoliv složitý. Jo? Jenom technická poznámka, protože tuším, že se na to nedostaneme. Dobrá škola, ať už základní nebo střední, se dá vybudovat za 2 roky. Mám ověřeno na několika případech z naprosto tragických, katastrofálních jako podmínek dostali regionálně nebo spádově na elitní školu v podstatě a v obou případech, nebo ve 3 případech, co znám, tak to byly státní školy. Jo? U soukromé školy to ještě jako jednodušší tím, že je tam trošku větší svoboda. Já jenom chci říct, že kvalita jako i těch možností, nebo to, co je dána nejenom regionem, ale je dána tím, jak dalece se lidé, kteří žijí kolem nějaké školy, ať už spádově nebo prostě pracovně, zapojí do fungování té dané školy. A já jsem tady říkal vlastně ten pozitivní trend, že mám pocit, že lidé se začínají zajímat o ty školy. Nejenom pasivně, ale aktivně. To znamená, že chtějí měnit ty školy. Z mého hlediska je velice důležitý, aby stát jim neházel klacky pod nohy. A chtěl jsem to říct, protože mám pocit, že se na to nedostane všechno blízko. Já si potom vezmu tip teda, zajdu podívat za 2 roky, to fakt je pohoubelu. Teďka prosím, protože se, ještě máme 4 hodinku, a já se chci věnovat jedné věci a oslovím vlastně v tuhle chvíli jak pana Gazdíka, tak pana Gabala, protože ve vašich volebních programech jsem našel věci, které mi připadaly poměrně blízké a které se týkají právě toho, pokud to někdo vnímá jako úkolně tuhle poznámku. A to, že STAN jednak mluví o orientaci, o silné orientaci na klíčové kompetence, to je přesně to, co teda panu Klauzovi tak jako vlastně leze na nervy, ale potom vy tam zmiňujete ještě daleko horší věc, a to je Národní radu pro vzdělávání. Tak to bych potom potřeboval, jste vysvětlil, co přesně tím myslíte. A v programu Lidovců
tím jsem našel národní program pro vzdělávání. Takže je, což teda, já tomu rozumím z nějakých starších debat, že to je opravdu nějaký, ať už orgán nebo dokument, který umožňuje nějaké vlastně plánování v delším výhledu nebo nějaké jako, nějaký jako trošku jinou úroveň řízení vzdělávacího systému. Tak jestli vás můžu poprosit o vysvětlení. Jeden z největších problémů školství u nás od revoluce je, že v průměru minister školství vydržel 21 měsíců. Ve školství, kde jakákoliv změna, když udělám jakoukoliv změnu, uděláme dnes jakoukoliv změnu ve školství, tak v lepším případě ty výsledky u střední školy uvidíme třeba za pět let. U základní školy je to ještě mnohem delší období. Jejich málo, ano, to se o většině. A bohužel obecně politika sklouzává k tomu, že většina politiků, nebo nás politiků, abych byl, máme omezený čas a většina z politiků hledí na vlastní volební období a jaksi na vlastní zemi nebo vlastní políčko, tam, kde, v kterém výboru funguje a tak dál. A školství je jedna z těch oblastí, které potřebuje prostě dlouhodobější vizi. A proto Národní rada, jaksi skupina odborníků, kteří, tak jak kdysi jsme měli NERF, Národní ekonomickou radu vládu, tak já si myslím, že my si myslíme v programu tím, že dnes skutečně školství má být prioritou a školství dnes bude rozhodovat o naší nejenom ekonomické a sociální úrovni za nějakých 10-15 let, jestli se nestaneme skanzenem pro asijské ekonomiky a Česká nebude jiné, tak proto tady tu proto národní... Proto má existovat a jak má vzniknout, to by mě zajímalo. Má vzniknout usnesením vlády, kdy vláda pozve, tak jak to vzniklo kdysi NERF, kdy pozve významné odborníky, zástupce politických stran do tohoto orgánu, který začne pracovat. Tam bylo zvláštní, že ten NERF se tak jako potom zvláštním způsobem vsátil do podloží. Ano. Takže jak jako zajistíte, aby se tohle jako nepřihodilo? To samozřejmě nezajistím, zajistím to tak, když vyhrajeme volby, prosím vás, volte nás. Já to mluvím o nějakém návrhu, to znamená, jak byste, já si budu představit, že takový orgán jmenujete, ale vlastně by mě zajímalo, zvážně, když to má být orgán, který má jaksi pracovat na dlouhodobých vizích a vlastně být jakýmsi zdrojem kontinuity toho vzdělávacího systému, tak jakým způsobem vlastně budete udržovat při životě? To by mě zajímalo. Tak vláda vybere do toho orgánu, jak si řekněme, zástupce nejprestižnějších vzdělávacích institucí a odborné veřejnosti. To je skutečně jako na návrhu ministerstva školství, jmenováním na návrhu vlády. S tím, že daná instituce, já nevím, konference rektorů, bude mít zástupce, uvedu příklad, a ta konference rektorů v případě, že někdo odejde, už není rektorem, nebo prostě onemocní, nechce to, tak jmenuje, navrhne dalšího. Takže tak jo, se vy jste k tomu chtěla něco drobně dodat? Jenom krátce, já si myslím, že už jsem to říkal jinde, to je běh na hrozně dlouhou trať. Vy jste se pak ptali, jak se teda udrží. Já si myslím, že tam musí být a tam je otázka, kdo je má jmenovat, ale vlastně i zástupci jako ne odborníků, jako, protože to je celospolečenská věc, prostě nějaké jako rodičovské veřejnosti, nějakých asociací. Ty do toho musí mluvit, o to je to složitější vlastně. A jako, když si řekneme, tak jak rozměrný to má být orgán? Vás. 600 tisíc. Ne, já mimo jiné teda bych podotknul, že Národní rada pro vzdělávání je první bod programového prohlášení ve školství končící vlády. Nic nebylo. Já bych velice jako pochyboval o tom, že něco jako nového vznikne v tomhle tom, jo. A byť se tady určitě lišíme na názorek na kompetence rektorů, na prostě jako rektorů, ředitelů základních škol, univerzalitu vzdělávání a podobně, tak já si taky jako nemyslím, že za 4 roky se tady jako rada na něčem dohodne, jako aby to jako nebyla nějaká jako replikace školského výboru sněmovny s pár odborníky, které si pozve. Jo? Je to dobrá myšlenka, ale ve Finsku v Bayernu to trvalo 20 let od 50. do 70. let, kdy se dohadovali, jaké to školství chtějí mít. Já přesně nevím, kdo tam všechno jako byl zaangažován do toho, jaké to chtějí mít, aby zase, když přijde jako nová vláda, přesně tak tu radu nezrušila. Tak v tom případě už bychom začali.
Dobře, to už jsme mohli před 4 lety. Děkuji. Já jsem jenom chtěla říct, že co se týká vlastně Národní rady, tak vláda měla Národní radu pro konkurenceschopnost a jeden z těch jejich výborů na základě podobného klíče, jak ho popisujete, co se teda týká vzdělávání. Já osobně tady mám zkušenost takovou, že máme 50 tisíc platform, různých platform diskuzních a upřímně řečeno, většinou to nic moc nikam nevede. Já bych spíš chtěla, aby každá politická strana, tě opoziční nebo koaliční, opravdu vyslala silného garanta, který podotýkám to, co vyjedná, taky platí. Jo? Protože velmi často jsem se setkávala s tím, že jsme se na něčem dohodli, pak se přišlo šéfové politických klubů něco jiného, šéfové politických stran něco jiného, ale aby opravdu politické strany, na tom se můžeme zhodnout, na to nepotřebujeme paragrafy, každý měl jednoho garanta a když se něco domluví, tak se to udělá. A myslím si, že potom se nás případně teda za další 4 roky zkontrolujete. Dobře, takže to se národní, čili byť byla v tom programu prohlášení opravdu ta národní změna, ona tam dokonce existovala nějaký pokusí konstituovat a ta se vsáka do podloží ještě rychleji než ne. Dobře. Nebyla opora pro zákonné ukotvení, nebyla. Já tady nechci suplovat kolegu Miholu, který odpovídá za celý ten program a je za jeho institucionální řešení. Já si myslím, že ty způsoby, jak vytáhnout tu vzdělanostní agendu nahoru, asi všichni diskutují různými způsoby a ta otázka je, a v tomhle souhlasím, že je potřeba najít shodu v tom, jakým mechanismem vlastně posunout jakoby rozvoj vzdělání, investice, jeho koncepční nějakou úvahu, a na úroveň, kde by bylo možné dosahovat širší politickou shodu a ten program potom prosazovat. Nechci jít do detailu. Já jsem jenom tady chtěl poznamenat jednu věc, jak vy jste říkal o těch bodech toho kariérního řádu. Já si myslím, že v jistém smyslu jako určitá představa a zadání zpracování těch představy může mít smysl. Prostě v nějaké době jakýsi prezident řekl a my chceme přistát na měsíci a chceme to udělat zhruba tehdy a tehdy a tadyhle tým lidí a ten to prostě vyřeší. Jo, myslím si, že pokud by se vynořila takováhle vůle v oblasti, protože skutečně ten vzdělávací systém asi nefunguje tak, jak bychom si představovali a strhává nás zpátky a je asi čas po těch zhruba 25 letech opravdu s tím pohnout dopředu. Dobře, děkuju. Já ještě mám jednu oblast a tu jsem si spojil s Piráty. To znamená, chtěl jsem se vás zeptat, tam hodně mluvíte o možnosti svobodné volby ve vzdělávání, konec konců i z toho, čím jste tím přispěl do debaty, to vyplývá. Hodně mluvíte o otevřeném vzdělávání a o práci s daty. To znamená, já jsem, navíc ještě tam je jedna věc, vy vlastně, když jsme se bavili o té zvýšené administrativě, tak mám pocit, že vaše téma je do jisté míry vlastně nějaké elektronické zpracování těch úředních procesů, které by mohlo zmenšit to papírování. Nicméně pan Gabal říkal, že my pořád jako žijeme trochu jako v takové divné dichotomii mezi papíry a databázemi. Tak, já zkusím to pojmout šířej, ale půjdu rychle ke konci. Princip nebo problém školství je, že doteďka nebyl tou prioritou jako ve skutečnosti, každý o tom mluvil. A jde o to, že v tomhle případě je to společenský problém. Když ta společnost není modernizovaná, tak vlastně i kdyby my jsme modernizovali školství, tak ono bude narážet na to, že si nebude rozumět se státní správou. Takže vlastně my potřebujeme modernizovat celý stát. Jo, takže vlastně ano, je nutné, aby Piráti byli v poslanecké sněmovně, protože je to vlastně jejich priorita jako skutečná, je to reálná priorita. Jo? To znamená, že my nutně potřebujeme modernizovat stát a budeme současně modernizovat školství. V okamžiku, kdy budeme modernizovat školství, no tak samozřejmě budeme moct snížit byrokraci, protože spousta věcí nebude muset být na bumážkách, ale bude v elektronické podobě. Tudíž budeme zrychlovat to zpracování nesmyslných požadavků, které jsou, a poté taky třeba přijdeme na to, že buď to můžeme vynechat, nebo to za nás můžou dělat stroje a není potřeba do toho tahat lidskou sílu. Já se ještě zeptám u té svobodné volby, protože to si myslím, že je věc, ve kterém se, tak jak tady sedíte, pravděpodobně budete dost slyšet. Ano. Jo, to znamená, jestli jsem to pochopil správně, tak pro vás svobodná volba školy znamená vlastně možnost vybrat si veřejnou, neveřejnou školu, ano. A všechny ty školy mají být stejně podporovány, nebo jak to vidíte? Teď nechci zacházet do podrobností na financování. Dovedu si představit, že určitý typ poplatku nebo prostě příspěvku bude univerzální bez ohledu na formu
kterou si ty rodiče pro své dítě zvolí. A pak může být ještě jiná část, která už bude třeba zrovna věnovaná jenom veřejným školám. Ale toto není vlastně prioritou, jako, nebo toto nebylo rozdiskutováno, protože to souvisí s celospolečenským řešením spousty věcí. Taky víte, že my dlouhodobě diskutujeme o základním příjmu, tam to může být do toho zapojeno. Může tam být velmi provázaný systém příspěvku, jako putování financí se žákem v okamžiku, kdyby existovalo poměrně velké množství soutěží, tak zafinancovat ty soutěže, nejenom jejich realizaci soutěže, ale i vítěze té soutěže typu chemická olympiáda, fyzikální olympiáda, tak říct, ano, ten člověk sice na vysoké škole pro nás představuje 40-50 tisíc, ale protože on vyhrál, tak my mu jako navážeme na něj peníze. No ne, ale to je, to souvisí s tou stopovou volby, protože ti lidé, největší problém školství je demotivace. Jo, důvody demotivací je spousta, ale prostě principiálně jde o to změnit celý systém motivačních faktorů pro rodiče, pro děti, pro učitele, pro vedení škol, aby ten systém celý fungoval. A ten systém v tuhle chvíli funguje, je tam prostě, vemte si stroj, do kterého jsou házený, je házen písek. Jo? A prvotní samozřejmě tam můžete furt lejt olej, to jsou ty peníze, ale jestliže tam máte ten písek, ten systém nebude fungovat. Takže vy musíte začít odstraňovat ten písek. Dobře. Zkontroloval, nebyl sám. Já jenom dvě krátké poznámky k tomu otevřenému vzdělávání. Myslím si, že to i souvisí s určitým sdílením třeba i učebních dokumentů, učebních materiálů, protože na školách, na odborných školách, řada učitelů vytváří velice hodnotné materiály, které se nedostávají na trhu. A tady by byla možnost, tak jak o tom byla řeč, tyto materiály sdílet a pochopitelně potřeba, co souvisí s legislativou. A vím, že teď je legislativa v Evropském parlamentu, která by mohla toto školám znemožnit. Druhá poznámka, co se týká té svobodné volby, to já si myslím, že ano, proč ne svobodnou volbu, ale je v našem programu samozřejmě je ta podpora veřejného školství, jak už jsem říkala, dostupnost, kvalita, financování veřejného školství, my jsme navrhovali snížení financování soukromého školství a církevním školství. Ano, to oni. A ještě malinko chviličku, proto je dobrý vždycky to fakt zrušit. Potom máte problém, děti se vám dekoncentrují, ale tak. Já se zeptám ještě na jednu věc. Mě by zajímalo, u těch, kteří jsou v zásadě podporovateli té volby ve vzdělávání, jaké procento, když bychom se bavili o základních školách, ty střední jsou trošku jiné, o základních školách, kolik, jaké procent, jaký podíl neveřejných škol oproti těm veřejným by byste považovali za, a teďka to můžete formulovat, únosně, přijatelně. Já jsem počítal, že to bude do 4 hodin, takže já teďka s dovolením rozdám své volební materiály tady ještě. Výborně, jestli budete rozdávat v druhé půlce místnosti, budete. Mějte se hezky. Já se vás jenom zeptám, co je vlastně pro vás přijatelné? Jaký podíl? Já si myslím, že tohle by mělo být na svobodné volbě těch rodičů a té společnosti. A to já vidím, to, jak se tu o tom diskutovalo, že máme nárůst počtu soukromých škol nebo těch projektů. Já to vidím jako selhání toho veřejného školství, to, že tam nejsou ty peníze, ty veřejné školy. Já to vím, prostě naši lidi třeba z fakulty za mnou chodí, ale nemohli bychom si udělat fakultní soukromou školu, protože já ty děti nechci posílat na státní. Tohle to je prostě, já vidím selhání toho systému těch státních škol a to se dá, a mluvili jsme tu o tom na začátku, to se dá udělat jenom tím, že tam nasypeme peníze, přilákáme tam kvalitní lidi, kvalitní učitele, investice. Takže procento vám neřeknu, to je na tom, čili nechci říct trhu. Vlastně, ale jestli říkáte, že to je selhání, no. Tak to znamená, že už to současné velmi malé procento považujete jako za vlastně příznak selhání toho státu. No. Rozumím tomu. Tak já to teda skutečně takhle nevnímám a přiznám se, že jsem velký nepřítel stavění veřejných a soukromých škol proti sobě. Hlavně teda mám alergii na to, že existují soukromé školy nebo že vznikají, že tady je samozřejmě jasný příznak selhání veřejných škol. Tohle si myslím, že ne. Já tohle odmítám, protože skutečně naše veřejné školství na to, jak jsme se o ně starali, jo, tak ještě v super kondici, včetně učitelů. A já samozřejmě neříkám, že někde
ve škole nenarazí rodič na paní učitelku, která má teda sešit ještě z roku 84 a učí frontálně, ale opravdu odmítám, aby to byla nálepka pro veřejné školství. Takhle naše veřejné školy nevypadají, je to nefér, když teda bavíme se o učitelích a učitelkách, tak takhle o nich se bavit. A jenom chtěla říct, že dneska mezi mezinárodní učitelů. Takže já jsem původně myslela, že to byl záměr, ale asi ne, tak to náhoda. Tak dneska je mezinárodní den učitelů. A já si myslím, že pokud se bavíme o respektu směrem k učitelům, tak bychom měli být důslední, a ne, že tady potom do nich jako koupeme takhle jako splezí, že dáváme nálepku, že veřejné školy jsou teda strašný a proto vznikají soukromí. Na druhé straně já jsem podporovatelem soukromých škol, jsou součástí našeho systému a za ty dva roky, co jsem byla ve funkci, tak se narovnalo financování soukromých škol, byla tam řada, řekla bych, takových zlomyslností, které ten stát vytvářel směrem k soukromému školství nebo k církevnímu školství, takže tohle si myslím, že je fér a myslím si, že nás teď čeká v těch následujících 4 letech, když se ptáte, rozhodně žádný podíl nemám v hlavě a myslím si, že by ani stát neměl určovat, ale čeká nás veřejná debata o tom, jak má vypadat síť škol a co se týká soukromých škol a financování, že stát by samozřejmě měl mít vliv na to, co financuje, to asi všichni chápeme, včetně toho, že u základního školství je 100% dotace, takže asi by to nějaký nástroj by ten stát měl mít, ale myslím si, že by vlastně to mělo fungovat tak, že ty školy, co jsou vlastně v síti, tak by měly být vzaty do závazku veřejné služby a zároveň po veřejné debatě a politické debatě a zhodě by se mělo říct, jaký teda případně ten podíl nebo jaký je vstup do toho závazku veřejné služby, že stát umožňuje vlastně soukromým školám garantování plného financování, něco to podobné jako vstup do sítě u třeba sociálních služeb. No a potom samozřejmě nějaký systém akreditace, který by umožnil třeba někomu, kdo chce podpořit nějaké alternativní vzdělávání, ale potom už by teda to nebylo financováno státem, bylo by to tady vlastně plně tady na tom subjektu. Tak, aby se třeba podpořila diverzita. Ale znovu chci a chtěla bych potom najít zhodu. Veřejné školy jsou základem bezplatné veřejné školství a pojďme spíše jako rodiče i jako politici přimět školy k tomu, aby vytvářely nové metody ve vzdělávání, abychom zlepšovali ten systém, protože ten vzdělává 1 600 000 dětí. Dobře, děkuji vám pěkně. Omlouvám se za to, že jsem přetáhl 5 minut za smrtku. A přeji vám hezké odpoledne a přeji vám, ať přežijete ty volby ve zdraví. Není to snadná věc, ale to je bez vědomí. Tak hezký svátek, že učitelům.